Zákon ze dne 3. května 2005 o inspekci práce. Ve znění zákonů číslo 230/2006 sbírky, číslo 264/2006 sbírky, číslo 213/2007 sbírky, číslo 362/2007 sbírky, číslo 294/2008 sbírky, číslo 382/2008 sbírky, číslo 281/2009 sbírky, číslo 73/2011 sbírky, číslo 341/2011 sbírky, číslo 350/2011 sbírky, číslo 365/2011 sbírky, číslo 367/2011 sbírky, číslo 64/2014 sbírky, číslo 136/2014 sbírky, číslo 247/2014 sbírky, číslo 250/2014 sbírky, číslo 81/2015 sbírky, číslo 47/2016 sbírky, číslo 88/2016 sbírky, číslo 93/2017 sbírky, číslo 205/2017 sbírky, číslo 206/2017 sbírky, číslo 225/2017 sbírky, číslo za 327/2017 sbírky, číslo 176/2019 sbírky, číslo 285/2020 sbírky, číslo 250/2021 sbírky, číslo 284/2021 sbírky, číslo 358/2022 sbírky, číslo 172/2023 sbírky, číslo 281/2023 sbírky, číslo 303/2023 sbírky, číslo 408/2023 sbírky, číslo 230/2024 sbírky, číslo 470/2024 sbírky, číslo 84/2025 sbírky, číslo 120/2025 sbírky a číslo 318/2025 sbírky. Parlament se usnesl na tomto zákoně České republiky. Část první. Všeobecná ustanovení. Paragraf 1. Tento zákon zapracovává příslušné předpisy Evropské unie, detail uveden pod čarou číslo 78 a upravuje zřízení a postavení orgánů inspekce práce jako kontrolních orgánů na úseku ochrany pracovních vztahů a pracovních podmínek, působnost a příslušnost orgánů inspekce práce, práva a povinnosti při kontrole a sankce za porušení stanovených povinností. Detail pod čarou číslo 78 směrnice Evropského parlamentu a Rady 2014/67 Evropské unie ze dne 15. května 2014 o prosazování směrnice 96/71/S o vysílání pracovníků v rámci poskytování služeb a o změně nařízení Evropské unie za číslo 1024/2012 o správní spolupráci prostřednictvím systému pro výměnu informací o vnitřním trhu, nařízení o systému IMI. Směrnice Evropského parlamentu a Rady Evropské unie 2019/1158 ze dne 20. června 2019 o rovnováze mezi pracovním a soukromým životem rodičů a pečujících osob a o zrušení směrnice Rady 2010/18 Evropské unie. Směrnice Evropského parlamentu a Rady Evropské unie 2019/1152 ze dne 20. června 2019 o transparentních a předvídatelných pracovních podmínkách v Evropské unii. Paragraf 2. Za prvé zřizují se státní úřad inspekce práce, dále jen úřad a oblastní inspektoráty práce, dále jen inspektorát, které jsou správními úřady. Sídlem úřadu je Opava. Označení sídla a územní obvody inspektorátů jsou uvedeny v příloze k tomuto zákonu. Za druhé úřad je účetní jednotkou. Pro účely hospodaření s majetkem státu, včetně prostředků státního rozpočtu, účetnictví, služebních vztahů státních zaměstnanců a pracovněprávních vztahů mají inspektoráty postavení vnitřních organizačních jednotek úřadu. Za třetí úřad je řízen Ministerstvem práce a sociálních věcí, dále jen ministerstvo. Za čtvrté ministerstvo je ve věcech státní služby nadřízeným služebním úřadem úřadu. Úřad je nadřízeným služebním úřadem inspektorátu. Za páté v čele úřadu je generální inspektor. V čele inspektorátu je vedoucí inspektor. Výběr, jmenování a odvolání generálního inspektora a vedoucího inspektora se řídí zákonem o státní službě. Část druhá. Působnost a příslušnost úřadu a inspektorátů. Paragraf 3.
Za prvé úřad a inspektoráty kontrolují dodržování povinností vyplývajících za a právních předpisů, z nichž vznikají zaměstnancům, příslušnému odborovému orgánu nebo radě zaměstnanců nebo zástupci pro oblast bezpečnosti a ochrany zdraví při práci, paragraf 276 odstavec 1 zákoníku práce, práva nebo povinnosti v pracovněprávních vztazích včetně právních předpisů o odměňování zaměstnanců, náhradě mzdy nebo platu a náhradě výdajů zaměstnancům. Za b právních předpisů stanovících pracovní dobu a dobu odpočinku. Za c právních předpisů k zajištění bezpečnosti práce. Za d právních předpisů k zajištění bezpečnosti provozu technických zařízení se zvýšenou mírou ohrožení života a zdraví a právních předpisů o bezpečnosti provozu vyhrazených technických zařízení. Za e právních předpisů o zaměstnávání zaměstnankyň, mladistvých zaměstnanců, paragraf 350 odstavec 2 zákoníku práce, zaměstnanců pečujících o děti, jakož i zaměstnanců, kteří prokázali, že převážně sami dlouhodobě pečují o fyzickou osobu, která se podle zvláštního právního předpisu považuje za osobu závislou na pomoci jiné fyzické osoby ve stupni 2. Středně těžká závislost ve stupni 3, těžká závislost, nebo ve stupni 4, úplná závislost, paragraf 8 zákona číslo 108/2006 Sbírky o sociálních službách. Za f právních předpisů upravujících výkon umělecké, kulturní, sportovní a reklamní činnosti dětmi, paragraf 34 občanského zákoníku a dále paragraf 121 až 124 zákona o zaměstnanosti. Za g právního předpisu, který stanoví povinnost uskutečnit veřejnou výzvu nebo výběrové řízení na obsazení místa úředníka nebo na obsazení místa vedoucího úředníka územního samosprávného celku, jakož i to, zda veřejná výzva nebo výběrové řízení byly provedeny včetně jejich průběhu, paragraf 6 až 9 zákona číslo 312/2002 Sbírky o úřednících územních samosprávných celků a o změně některých zákonů, ve znění zákona číslo 46/2006 Sbírky. Za h právní úpravy zákona o ochraně oznamovatelů. Za druhé úřad a inspektoráty rovněž kontrolují dodržování. Za a kolektivních smluv, paragraf 22 až 29 zákoníku práce, v částech, ve kterých jsou upraveny individuální pracovněprávní nároky zaměstnanců vyplývající z právních předpisů, jakož i vnitřních předpisů podle paragraf 305 zákoníku práce. Za b vnitřních předpisů vydaných podle zákoníku práce, paragraf 305 zákoníku práce, jestliže zakládají práva zaměstnanců. Za třetí úřad a inspektoráty kontrolují dodržování právních předpisů upravujících právní postavení zaměstnanců vyslaných k výkonu práce v rámci nadnárodního poskytování služeb, například paragraf 319 zákoníku práce, přičemž ve vzájemné souvislosti posuzují zejména následující skutečnosti. Za účelem zjištění skutečného místa výkonu činnosti zaměstnavatele v České republice úřad a inspektoráty provedou celkové posouzení všech skutečností charakterizujících činnosti, jež provádí zaměstnavatel v České republice, popřípadě též v jiném členském státě Evropské unie, v němž je usazen. Přičemž se vezme v úvahu období 5 let předcházející vyslání zaměstnance. Při tomto posouzení jsou zohledněny zejména následující skutečnosti. Za prvé místo, kde má zaměstnavatel své sídlo, popřípadě kde má administrativní zázemí. Za druhé místo, kde zaměstnavatel platí daně a příspěvky sociálního pojištění. Za třetí členský stát, který vydal zaměstnavateli povolení k výkonu příslušné činnosti, případně kde je zaregistrován u obchodní komory nebo jiných profesních subjektů v souladu s právem daného členského státu. Za čtvrté místo, kde zaměstnavatel vykonává hlavní předmět podnikání a kde zaměstnává zaměstnance vykonávající administrativní práce. Za páté místo, kde zaměstnavatel přijímá zaměstnance do pracovněprávního vztahu a odkud jsou zaměstnanci vysíláni. Za šesté rozhodné právo, kterým se řídí pracovněprávní vztahy uzavřené mezi zaměstnavatelem a vysílanými zaměstnanci. Za sedmé objem zaměstnavatelem realizovaných nadnárodních služeb nebo výše obratu uskutečněného v jiném členském státě Evropské unie s přihlédnutím ke specifické situaci zejména nově založených podniků a malých a středních podniků. Za b za účelem zjištění, v jakém členském státě Evropské unie zaměstnanec dočasně vyslaný k výkonu práce v České republice obvykle koná práci, se zkoumají veškeré skutečnosti charakterizující tuto práci a zaměstnance, přičemž je zkoumáno zejména. Za prvé zda zaměstnanec vykonává práci v České republice po omezenou dobu. Za druhé místo, kde zaměstnanec obvykle vykonává svoji práci podle nařízení Evropského parlamentu a Rady S číslo 593/2008 o právu rozhodném pro smluvní závazkové vztahy, Římská úmluva. Za třetí datum, ke kterému bylo vyslání zaměstnance zahájeno.
Za čtvrté, zda se zaměstnanec po skončení vyslání vrací do jiného členského státu Evropské unie, ze kterého byl vyslán, anebo má v tomto jiném členském státě Evropské unie pokračovat ve výkonu práce. Za páté, povaha vykonávaných činností. Za šesté, skutečnost, zda dopravu, stravování a ubytování poskytuje nebo proplácí zaměstnavatel, který zaměstnance vysílá, a způsob jejich poskytování nebo proplácení. Za sedmé, zda pracovní místo bylo opakovaně obsazované týmž nebo jiným zaměstnancem. Za čtvrté, úřad a inspektoráty vykonávají kontrolu také v případech stanovených zvláštními právními předpisy, zákon číslo 224/2015 Sbírky o prevenci závažných havárií způsobených vybranými nebezpečnými chemickými látkami nebo chemickými směsmi a o změně zákona číslo 634/2004 Sbírky o správních poplatcích ve znění pozdějších předpisů, zákon o prevenci závažných havárií ve znění pozdějších předpisů. Zákon číslo 350/2011 Sbírky o chemických látkách a chemických směsích a o změně některých zákonů, chemický zákon N, ve znění pozdějších předpisů. Zákon číslo 435/2004 Sbírky o zaměstnanosti ve znění pozdějších předpisů. Paragraf 4. Za prvé, úřad. Za a řídí inspektoráty, je vůči inspektorátům nadřízeným služebním úřadem v organizačních věcech státní služby a služebních vztazích zaměstnanců vykonávajících ve správních úřadech státní správu jako službu, kterou Česká republika poskytuje veřejnosti. Za b odborně vede inspektoráty a poskytuje jim technickou pomoc. Za c zpracovává roční program kontrolních akcí, který projedná s vyššími odborovými orgány a organizacemi zaměstnavatelů a předkládá jej ministerstvu ke schválení. Za d koordinuje kontrolu prováděnou inspektoráty ve vztahu k činnosti jiných správních úřadů vykonávanou podle zvláštních právních předpisů, v jejichž působnosti je dozor, popřípadě kontrolní činnost na úseku bezpečného a zdraví neohrožujícího pracovního prostředí nebo pracovních podmínek. Za e vydává a odnímá průkazy inspektorům opravňující inspektory k výkonu kontroly podle tohoto zákona. Za f je oprávněn vykonávat kontrolu v rozsahu stanoveném v paragraf 3. Za g ukládá opatření k odstranění nedostatků zjištěných při kontrole a určuje přiměřené lhůty k jejich odstranění. Za h kontroluje plnění opatření k odstranění zjištěných nedostatků. Za i rozhoduje ve správním řízení v prvním stupni o přestupcích, zákazu podle paragraf 7 odstavec 1 písmeno za g nebo odnětí či omezení podle paragraf 7 odstavec 1 písmeno za h. Za je přezkoumává ve správním řízení rozhodnutí o přestupcích, zákazu podle paragraf 7 odstavec 1 písmeno za g nebo odnětí či omezení podle paragraf 7 odstavec 1 písmeno za h vydaná inspektorátem. Za k vydává závazná stanoviska ohledně posouzení souladu podmínek pro práci členů posádky lodě s požadavky části 5. zákona o námořní plavbě a zákoníku práce, paragraf 12 n odstavec 2 zákona číslo 61/2000 Sbírky o námořní plavbě ve znění pozdějších předpisů. Za druhé, úřad. Za a předkládá ministerstvu podněty ke zlepšení právní úpravy týkající se právních předpisů uvedených v paragraf 3 odstavec 1. Za b podílí se společně s ministerstvem na mezinárodní spolupráci týkající se pracovního prostředí, bezpečnosti práce, pracovně právních vztahů a pracovních podmínek. Za c poskytuje právnickým a fyzickým osobám, které v pracovních vztazích zaměstnávají fyzické osoby, dále jen zaměstnavatel, a zaměstnancům bezúplatně základní informace a poradenství týkající se ochrany pracovních vztahů a pracovních podmínek. Za d na základě podkladů inspektorátu zpracovává roční souhrnnou zprávu o výsledcích kontrolních akcí, kterou předkládá ministerstvu, a informuje o jejím obsahu vyšší odborové orgány a organizace zaměstnavatelů. Za e spolupracuje na programech osvěty o ochraně pracovních vztahů a pracovních podmínek zajišťovaných jinými správními úřady, vyššími odborovými orgány nebo organizacemi zaměstnavatelů. Za f poskytuje Úřadu práce České republiky a ministerstvu informaci o uložení pokuty agentuře práce za porušení povinností, které pro agentury práce vyplývají z paragraf 307b až 309 zákoníku práce. O uložení pokuty zaměstnavateli za neposkytnutí součinnosti při kontrole a o uložení pokuty zaměstnavateli za porušení povinností vyplývajících z právních předpisů, jejichž dodržování úřad a inspektoráty kontrolují, a to do 15 dnů od nabytí právní moci rozhodnutí o uložení pokuty. Za g podává příslušnému orgánu jiného členského státu Evropské unie, dále jen příslušný cizí orgán žádosti o pomoc, informace, oznámení nebo vymáhání pokuty nebo jiné sankce na jednotném formuláři postupem podle přímo použitelného předpisu Evropské unie, nařízení Evropského parlamentu a Rady.
Evropské uniza číslo 1024/2012 ze dne 25. října 2012 o správní spolupráci prostřednictvím systému pro výměnu informací o vnitřním trhu a o zrušení rozhodnutí Komise 2008/49/S nařízení o systému IMI. V platném znění, přičemž žádost úřadu o vymáhání pokuty nebo jiné sankce, jakož i oznámení rozhodnutí, na jehož základě je příslušná pokuta nebo jiná sankce ukládána, obsahuje alespoň za prvé jméno a známou adresu zaměstnavatele a veškeré ostatní příslušné údaje nebo informace nezbytné pro jeho identifikaci. Za druhé shrnutí skutečností a okolností, na jejichž základě došlo k závěru o možném porušení právních předpisů, povahu tohoto porušení a výčet příslušných právních předpisů. Za třetí nástroj umožňující vymahatelnost v České republice, vykonatelné rozhodnutí a veškeré další příslušné informace nebo doklady, včetně informací a dokladů právní povahy, které se týkají související pohledávky, pokuty nebo jiné sankce. Za čtvrté v případě oznámení rozhodnutí účel oznámení a lhůtu pro jeho provedení. Za páté v případě žádosti o vymáhání pokuty, jiné sankce nebo související pohledávky či její složky, datum, kdy se stalo rozhodnutí vykonatelným, celkovou vymáhanou částku, veškeré informace důležité pro její vymáhání, včetně skutečnosti zda a případně jak bylo rozhodnutí zaměstnavateli doručeno, včetně sdělení úřadu. Zda proti uložení pokuty nebo jiné sankce lze podat další opravný prostředek. Sděluje příslušnému cizímu orgánu skutečnosti naznačující porušování právních předpisů v oblasti vysílání zaměstnanců v rámci nadnárodního poskytování služeb a informuje Evropskou komisi o přetrvávajících problémech při výměně informací s jinými členskými státy Evropské unie v této oblasti. ZAI poskytuje na svých internetových stránkách v českém jazyce a v dalších jazycích nejčastěji používaných dočasně vysílanými zaměstnanci aktuální informace o pracovních podmínkách podle paragraf 319 odstavec 1 a 2 a paragraf 319 a zákoníku práce zaměstnanců vyslaných k výkonu práce v rámci nadnárodního poskytování služeb a v českém a anglickém jazyce základní informace o právech zaměstnanců podle paragraf 324 a zákoníku práce. Tyto informace úřad zpřístupní i jinými vhodnými způsoby a na žádost osoby se zdravotním postižením také v podobě, v níž se s nimi tato osoba může seznámit. Za třetí úřad vede a zajišťuje provoz informačního systému o pracovních úrazech, paragraf 105 zákoníku práce, dále nařízení vlády číslo 201/2010 Sbírky o způsobu evidence úrazů, hlášení a zasílání záznamu o úrazu, ve znění pozdějších předpisů a informačního systému, který se zaměřuje na rizika při výkonu práce a na opatření k jejich odstraňování zjištěných kontrolou, přitom vychází z údajů inspektorátů. Za čtvrté informační systém o pracovních úrazech obsahuje údaje o za fyzické osobě, která utrpěla pracovní úraz, jimiž jsou jméno a příjmení, datum narození, státní příslušnost, adresa místa trvalého pobytu a pohlaví. Za B zaměstnavateli, jimiž jsou označení zaměstnavatele, předmět jeho podnikání, místo, kde k pracovnímu úrazu došlo a činnost, při které k pracovnímu úrazu došlo. Za C pracovním úrazu, jimiž jsou druh zranění a zraněná část těla, druh pracovního úrazu, co bylo zdrojem pracovního úrazu, včetně jejich organizačních a technických příčin a proč k pracovnímu úrazu došlo. Informační systém o pracovních úrazech slouží pro potřebu úřadu a ministerstva, údaje z něho se poskytují jiným orgánům v případech stanovených zvláštními zákony, například paragraf 128 občanského soudního řádu, paragraf 11 odstavec 1 zákona číslo 582/1991 Sbírky o organizaci a provádění sociálního zabezpečení, ve znění pozdějších předpisů, paragraf 9 odstavec 1 zákona číslo 89/1995 Sbírky o státní statistické službě, ve znění pozdějších předpisů, nebo v případech, kdy dala předchozí souhlas. Fyzická osoba, již se údaje týkají, popřípadě fyzická osoba, která by poskytnutím údajů mohla být dotčena. České správě sociálního zabezpečení se údaje z informačního systému poskytují též v elektronické podobě umožňující dálkový přístup. Za páté informační systém o rizicích při výkonu práce obsahuje údaje o za A zaměstnavateli, jimiž jsou označení zaměstnavatele a předmět jeho podnikání. Za B rizicích při výkonu práce a o tom, jaká opatření k jejich odstranění byla přijata. Informační systém o rizicích při výkonu práce slouží pro potřebu úřadu, ministerstva a úřadu práce České republiky, krajských poboček a pobočky pro hlavní město Prahu, dále jen krajské pobočky úřadu práce. Ministerstvu a krajským pobočkám úřadu práce se údaje z informačního systému poskytují též v elektronické podobě umožňující dálkový přístup.
Za šesté, úřad je povinen při vedení informačního systému podle odstavců 4 a 5 zajistit ochranu osobních údajů způsobem stanoveným zvláštním zákonem, zákon číslo 101/2000 Sbírky o ochraně osobních údajů a o změně některých zákonů, ve znění pozdějších předpisů. Paragraf 5. Za prvé, inspektorát. Za A vykonává kontrolu v rozsahu stanoveném v paragraf 3. Za B ukládá opatření k odstranění nedostatků zjištěných při kontrole, určuje přiměřené lhůty k jejich odstranění. Za C kontroluje plnění opatření k odstranění zjištěných nedostatků. Za D je oprávněn kontrolovat příčiny a okolnosti pracovních úrazů, popřípadě se zúčastňovat šetření na místě úrazového děje. Za E poskytuje úřadu údaje o za prvé pracovních úrazech, paragraf 105 zákoníku práce a nařízení vlády číslo 201/2010 Sbírky o způsobu evidence úrazů, hlášení a zasílání záznamu o úrazu, ve znění pozdějších předpisů pro vedení informačního systému o pracovních úrazech podle paragraf 4 odstavec 4, ke kterým došlo v jeho územním obvodu, včetně jejich organizačních a technických příčin. Za druhé, rizicích při výkonu práce zjištěných kontrolou a o opatřeních přijatých k jejich odstranění pro vedení informačního systému podle paragraf 4 odstavec 5. Za F předkládá úřadu podněty ke zlepšení právní úpravy týkající se právních předpisů uvedených v paragraf 3 odstavec 1. Za G poskytuje informace a zpracovává zprávy o plnění svých úkolů, které předkládá úřadu. Za H vyjadřuje se k vybraným projektovým dokumentacím staveb určených pro užívání ve veřejném zájmu nebo jako pracoviště fyzických osob, zda splňují požadavky právních předpisů k zajištění bezpečnosti práce a technických zařízení. Za I uplatňuje při povolování staveb určených pro užívání ve veřejném zájmu nebo jako pracoviště fyzických osob požadavky právních předpisů k zajištění bezpečnosti práce a technických zařízení, například nařízení vlády číslo 11/2002 Sbírky, kterým se stanoví vzhled a umístění bezpečnostních značek a zavedení signálů. Za je poskytuje zaměstnavatelům a zaměstnancům bezúplatně základní informace a poradenství týkající se ochrany pracovních vztahů a pracovních podmínek. Za K rozhoduje ve správním řízení v prvním stupni o přestupcích, zákazu podle paragraf 7 odstavec 1 písmeno za G nebo odnětí či omezení podle paragraf 7 odstavec 1 písmeno za H. Za L prostřednictvím úřadu informuje příslušný cizí orgán oprávněný podle práva jiného členského státu Evropské unie poskytovat nebo požadovat přeshraniční spolupráci, doručovat a vymáhat rozhodnutí o uložení pokuty nebo jiné sankce při kontrole dodržování právních předpisů upravujících vysílání zaměstnanců k výkonu práce v rámci nadnárodního poskytování služeb o skutečnostech souvisejících s vysláním zaměstnanců, v případě, že má pochybnosti o skutečnostech souvisejících s vysláním zaměstnance z jiného členského státu Evropské unie k výkonu práce v České republice v rámci nadnárodního poskytování služeb. Za druhé, provedl-li inspektorát kontrolu na základě písemného podnětu, informuje písemně o výsledku toho, kdo podnět podal. Paragraf 6. Za prvé, působnost úřadu a inspektorátů se vztahuje na za A zaměstnavatele a na jejich zaměstnance, na právnické osoby, u kterých jsou vykonávány veřejné funkce, a na fyzické osoby vykonávající veřejné funkce. Za B fyzické osoby, které jsou zaměstnavateli a sami též pracují, paragraf 12 písmeno za A zákona číslo 309/2006 Sbírky, kterým se upravují další požadavky bezpečnosti a ochrany zdraví při práci v pracovněprávních vztazích a o zajištění bezpečnosti a ochrany zdraví při činnosti nebo poskytování služeb mimo pracovněprávní vztahy. Zákon o zajištění dalších podmínek bezpečnosti a ochrany zdraví při práci ZAI, ve znění pozdějších předpisů. Za C fyzické nebo právnické osoby podnikající podle zvláštního právního předpisu, například živnostenský zákon a nikoho nezaměstnávající, paragraf 12 písmeno za B zákona o zajištění dalších podmínek bezpečnosti a ochrany zdraví při práci. Za D spolupracujícího manžela nebo dítě osoby uvedené pod písmeny za B a za C, paragraf 12 písmeno za C zákona o zajištění dalších podmínek bezpečnosti a ochrany zdraví při práci. Za E fyzickou nebo právnickou osobu, která je zadavatelem stavby, stavební zakázky nebo jejím zhotovitelem, popřípadě se na zhotovení stavby podílí podle zákona o zajištění dalších podmínek bezpečnosti a ochrany zdraví při práci, paragraf 12 písmeno za D zákona číslo 309/2006 Sbírky, kterým se upravují další požadavky bezpečnosti a ochrany zdraví při práci v pracovněprávních vztazích a o zajištění bezpečnosti a ochrany zdraví při činnosti nebo poskytování služeb mimo pracovněprávní vztahy, zákon
o zajištění dalších podmínek bezpečnosti a ochrany zdraví při práci ZAI a na koordinátora bezpečnosti a ochrany zdraví při práci na staveništi podle zákona o zajištění dalších podmínek bezpečnosti a ochrany zdraví při práci, paragraf 14 zákona číslo 309/2006 sbírky. Ve znění zákona číslo 362/2007 sbírk za Y. Za F vysílající a přijímající organizace a dobrovolníky při výkonu dobrovolnické služby podle zvláštního právního předpisu, paragraf 3 a 4 zákona číslo 198/2002 sbírky o dobrovolnické službě a o změně některých zákonů, zákon o dobrovolnické službě. Za G právnické osoby, které vykonávají činnost školy nebo školského zařízení, další právnické osoby nebo fyzické osoby, u nichž se uskutečňuje praktické vyučování žáků středních škol, odborných učilišť, paragraf 65 odstavec 1 a 2 školského zákona za A nebo vyšších odborných škol. Za H věznice, právnické nebo fyzické osoby zaměstnávající odsouzené a na odsouzené, zákon číslo 169/1999 sbírky o výkonu trestu odnětí svobody a o změně některých souvisejících zákonů, ve znění pozdějších předpisů. Za I právnické a fyzické osoby, u kterých je prováděn výkon umělecké, kulturní, sportovní a reklamní činnosti dětmi, paragraf 34 občanského zákoníku a paragraf 121 až 124 zákona o zaměstnanosti. Za je rodinný závod, paragraf 12 písmeno za E zákona o zajištění dalších podmínek bezpečnosti a ochrany zdraví při práci ZAI. Dále jen kontrolovaná osoba. Za druhé v zařízeních ozbrojených sil a bezpečnostních sborů v působnosti Ministerstva obrany, Ministerstva vnitra, Ministerstva spravedlnosti a Ministerstva financí, v zařízeních Generální inspekce bezpečnostních sborů, Bezpečnostní informační služby, Úřadu pro zahraniční styky a informace, Národního úřadu pro kybernetickou a informační bezpečnost a Národního bezpečnostního úřadu, jakož i v objektech, s nimiž je příslušné hospodařit Ministerstvo vnitra, kde by kontrolou mohlo dojít k ohrožení utajovaných skutečností, může být kontrola provedena jen se souhlasem příslušného ministerstva a v zařízeních Generální inspekce bezpečnostních sborů, Bezpečnostní informační služby, Úřadu pro zahraniční styky a informace, Národního úřadu pro kybernetickou a informační bezpečnost a Národního bezpečnostního úřadu jen se souhlasem jejich ředitele. Nebude-li souhlas podle věty první udělen, zajistí ten, kdo odmítl souhlas udělit, provedení kontroly ve své působnosti a podá do 60 pracovních dnů ode dne odmítnutí udělení souhlasu písemnou zprávu o výsledku provedené kontroly orgánu inspekce práce, který o souhlas požádal. Za třetí v právních vztazích zaměstnanců vykonávajících ve správních úřadech státní správu jako službu, kterou Česká republika poskytuje veřejnosti, upravených zákonem o státní službě, zákon číslo 234/2014 sbírky o státní službě, ve znění pozdějších předpisů. Mohou úřad a inspektoráty kontrolovat jen věci týkající se doby výkonu státní služby a přestávek ve státní službě, služební pohotovosti, státní služby přesčas a v noční době a bezpečnosti při výkonu státní služby. Za čtvrté působnost úřadu a inspektorátů se nevztahuje na a. vojáky v činné službě povolané k výkonu vojenského cvičení nebo služby v operačním nasazení podle branného zákona. Za B vojáky z povolání podle zákona o vojácích z povolání, zákon číslo 221/1999 sbírky o vojácích z povolání, ve znění pozdějších předpisů. Za C fyzické osoby vykonávající službu v bezpečnostních sborech podle zákona o služebním poměru příslušníků bezpečnostních sborů, zákon číslo 361/2003 sbírky o služebním poměru příslušníků bezpečnostních sborů, ve znění pozdějších předpisů. Za D kontrolované osoby v rozsahu, ve kterém u nich vykonává vrchní dozor orgán státní báňské správy, zákon číslo 61/1988 sbírky o hornické činnosti, výbušninách a o státní báňské správě, ve znění pozdějších předpisů. Za E kontrolované osoby v rozsahu, ve kterém u nich vykonávají dozor orgány státního zdravotního dozoru, zákon číslo 258/2000 sbírky o ochraně veřejného zdraví a o změně některých souvisejících zákonů, ve znění pozdějších předpisů. Za F kontrolované osoby v rozsahu, ve kterém u nich vykonává kontrolní činnost Státní úřad pro jadernou bezpečnost, zákon číslo 18/1997 sbírky o mírovém využívání jaderné energie a ionizujícího záření, atomový zákon za N a o změně a doplnění některých zákonů, ve znění pozdějších předpisů. Za G kontrolované osoby v rozsahu, ve kterém u nich vykonávají dozor drážní správní úřady, paragraf 54, 53 a 58 zákona číslo 266/1994 sbírky o drahách, ve znění pozdějších předpisů.
H. Bezpečnost provozu určených technických zařízení v ozbrojených silách České republiky, paragraf 36 zákona číslo 219/1999 Sbírky o ozbrojených silách České republiky za Y a dále vyhláška číslo 273/1999 Sbírky, kterou se vymezují určená technická zařízení používaná s vojenskou výstrojí, vojenskou výzbrojí, vojenskou technikou a ve vojenských objektech a provádění zkoušek určených technických zařízení. Za její činnost bezpečnostního sboru při služebním zákroku, například paragraf 59 zákona číslo 273/2008 Sbírky o Policii České republiky za Y nebo zásahu podle zvláštních právních předpisů, například zákon číslo 133/1985 Sbírky o požární ochraně ve znění pozdějších předpisů a zákon číslo 239/2000 Sbírky o integrovaném záchranném systému a o změně některých zákonů ve znění pozdějších předpisů. Za páté, místní příslušnost inspektorátu k výkonu kontroly se řídí místem činnosti kontrolované osoby a u organizační složky státu jejím sídlem, ve správním řízení se řídí místní příslušnost správním řádem. Úřad může v jednotlivých případech hodných zvláštního zřetele, zejména z důvodu podjatosti, písemně pověřit provedením kontroly jiný než místně příslušný inspektorát. Za šesté, zrušen. Část 3. Práva a povinnosti při kontrole. Paragraf 7. Za prvé, inspektor je oprávněn a. vykonávat kontrolu podle tohoto zákona, je-li při jejím zahájení přítomen člen statutárního orgánu kontrolované osoby, zástupce kontrolované osoby, zaměstnanec kontrolované osoby, spolupracující rodinný příslušník nebo jiná fyzická osoba, která vykonává nebo zabezpečuje činnost, která je předmětem činnosti kontrolované osoby, na místech, na kterých by mohlo dojít k bezprostřednímu ohrožení života nebo zdraví inspektora, může být kontrola vykonána jen za doprovodu fyzické osoby pověřené tomu kontrolovanou osobou. Za B. Požadovat prokázání totožnosti fyzických osob uvedených v písmenu za A podle občanského průkazu, cestovního dokladu, po případě služebního průkazu státního zaměstnance, zákon číslo 234/2014 Sbírky o státní službě, ve znění pozdějších předpisů. Za C. V případech hodných zvláštního zřetele, po případě nebezpečí hrozícího z prodlení, nařizovat provedení měření, prohlídek, zkoušek nebo revizí. Za D. Dotazovat se zaměstnanců kontrolované osoby bez přítomnosti dalších fyzických osob, zástupce příslušného odborového orgánu nebo zástupce pro oblast bezpečnosti a ochrany zdraví při práci na záležitosti související s vykonávanou kontrolou, paragraf 108 a paragraf 276 odstavec 1 zákoníku práce. Za E. Nařizovat zachování místa úrazového děje v původním stavu až do skončení šetření o pracovním úrazu nebo po dobu nezbytnou k zadokumentování místa úrazového děje. Za F. Při provádění kontroly nebo v rámci úkonů předcházejících kontrole pořizovat zvukové, obrazové a zvukově obrazové záznamy bez vědomí kontrolovaných osob, pokud nelze účelu kontroly dosáhnout jinak, právo fyzických osob na ochranu jejich soukromého a osobního života tím není dotčeno. Za G. Vydat rozhodnutí o zákazu. Za prvé, používání objektů, pracovišť, výrobních, pracovních prostředků nebo zařízení, pracovních nebo technologických postupů, látek nebo materiálů, vykonávání prací nebo činností, které bezprostředně ohrožují bezpečnost zaměstnanců nebo dalších fyzických osob zdržujících se s vědomím kontrolované osoby v jejich prostorech, a to až do doby odstranění závady. S výjimkou pevných trakorunních zařízení a trakorunních vozidel na drahách a ve veřejné silniční dopravě, lodí a letadel za tím účelem. Mohou nařídit, aby přítomné fyzické osoby ihned opustily prostory, ve kterých je bezprostředně ohrožena jejich bezpečnost. Vyžaduje-li to nebezpečí hrozící z prodlení, lze rozhodnutí oznámit ústně, odvolání nemá odkladný účinek. Jestliže bylo rozhodnutí oznámeno ústně, musí jej inspektor uvést v dílčím protokolu, paragraf 8 písmeno za B. Rozhodnutí o vydaném zákazu musí být oznámeno kontrolované osobě písemně bez zbytečného odkladu po dni oznámení ústního rozhodnutí. Za druhé, práce přesčas, práce v noci, práce zaměstnankyň a mladistvých zaměstnanců, je-li vykonávána v rozporu se zvláštním právním předpisem, paragraf 93, 94 a paragraf 245 odstavec 1 zákoníku práce. Za vydat rozhodnutí o odnětí nebo omezení oprávnění nebo osvědčení o odborné způsobilosti k činnostem na vyhrazených technických zařízeních vydaného podle zákona o bezpečnosti práce v souvislosti s provozem vyhrazených technických zařízení, pokud jeho držitel neprovede řádně prohlídku, revizi nebo zkoušku ve stanoveném rozsahu.
Za I ukládat kontrolované osobě opatření k odstranění nedostatků zjištěných při kontrole a určovat přiměřené lhůty k jejich odstranění. Mohou rovněž navrhovat potřebná technická a jiná opatření k odstranění rizik, paragraf 102 zákoníku práce. Za je vstupovat se souhlasem zaměstnance a jiných dotčených osob, které v daném místě žijí, do jiných míst, než je pracoviště zaměstnavatele, je-li tam vykonávána práce na dálku, paragraf 317 zákoníku práce ZAE nebo služba z jiného místa, paragraf 117 zákona číslo 234/2014 sbírky o státní službě. Za druhé průkaz inspektora a paragraf 4 odstavec 1 písmeno za EE je dokladem o pověření k výkonu kontrolní činnosti. Paragraf 8. Povinnosti inspektora. Inspektor je povinen za A informovat příslušný odborový orgán nebo radu zaměstnanců nebo zástupce pro oblast bezpečnosti a ochrany zdraví při práci o zahájení kontroly, jestliže u kontrolované osoby působí. Za B pořídit o výsledku kontroly dílčí protokol, paragraf 7 odstavec 1 písmeno za G a za H dílčí protokol musí být součástí protokolu. Paragraf 9. Za prvé inspektor může v odůvodněných případech vyzvat kontrolovanou osobu, aby se v určené lhůtě dostavila na pracoviště úřadu nebo inspektorátu a poskytla údaje, dokumenty nebo věci související s výkonem kontroly. Kontrolovaná osoba je povinna této výzvy uposlechnout, pokud neprokáže vážnou překážku, která jí brání ve splnění této povinnosti v určené lhůtě. Za druhé oprávnění zaměstnanci, po případě zástupci kontrolované osoby, jsou povinni na žádost inspektorů dostavit se v určeném termínu k projednání výsledku kontroly. Část 4. Přestupky. Hlava I. Přestupky fyzických osob. Paragraf 9a. Za prvé fyzická osoba se jako osoba, která vykonává nebo zabezpečuje činnost, která je předmětem činnosti kontrolované osoby, dopustí přestupku tím, že nesplní některou z povinností podle paragraf 9. Za druhé za přestupek podle odstavce 1 lze uložit pokutu do 1 000 000 korun. Paragraf 10. Přestupky na úseku součinnosti zaměstnavatele a orgánu jednajícího za zaměstnance. Za prvé fyzická osoba se dopustí přestupku na úseku součinnosti zaměstnavatele a orgánu jednajícího za zaměstnance tím, že poruší povinnosti vůči příslušným odborovým orgánům, radám zaměstnanců nebo zástupcům pro oblast bezpečnosti a ochrany zdraví při práci vyplývající z paragraf 62, 277, 279, 280. 287 a paragraf 339 odstavec 1 zákoníku práce. Za druhé za přestupek podle odstavce 1 lze uložit pokutu až do výše 200 000 korun. Paragraf 11. Přestupky na úseku rovného zacházení. Za prvé fyzická osoba se dopustí přestupku na úseku rovného zacházení tím, že za A nezajistí rovné zacházení se všemi zaměstnanci, pokud jde o jejich pracovní podmínky, odměňování za práci a poskytování jiných peněžitých plnění a plnění peněžité hodnoty a odbornou přípravu a příležitost dosáhnout vankorunního nebo jiného postupu v zaměstnání. Za B diskriminuje zaměstnance, paragraf 16 zákoníku práce. Za C postihne nebo znevýhodní zaměstnance proto, že se zákonným způsobem domáhal svých práv a nároků vyplývajících z pracovněprávních vztahů. Za D neprojedná se zaměstnancem nebo na jeho žádost se zástupci zaměstnanců jeho stížnost na výkon práv a povinností vyplývajících z pracovněprávního vztahu, paragraf 25 odstavec 7 zákoníku práce. Za E omezí zaměstnance v nakládání s informacemi o výši a struktuře jeho mzdy, platu nebo odměny z dohody. Za druhé za přestupek podle odstavce 1. Za A písmeno za A, za B nebo za C lze uložit pokutu až do výše 1 000 000 korun. Za B písmeno za D a za E lze uložit pokutu až do výše 400 000 korun. Paragraf 11a. Přestupky na úseku ochrany soukromí a osobních práv zaměstnanců. Za prvé fyzická osoba se jako zaměstnavatel dopustí přestupku na úseku ochrany soukromí a osobních práv zaměstnanců tím, že za A naruší soukromí zaměstnance na pracovištích a ve společných prostorách zaměstnavatele některým ze způsobů uvedených v paragraf 316 odstavec 2 zákoníku práce. Za B neinformuje zaměstnance o rozsahu kontroly a o způsobech jejího provádění podle paragraf 316 odstavec 3 zákoníku práce, nebo za C v rozporu s paragraf 316 odstavec 4 zákoníku práce vyžaduje od zaměstnance informace, které bezprostředně nesouvisejí s výkonem práce a se základním pracovněprávním vztahem. Za druhé za přestupek podle odstavce 1 lze uložit pokutu do za A 1 000 000 korun, jde-li o přestupek podle písmene za A nebo za C.
Za B 100 000 korun, jde-li o přestupek podle písmene za B. Paragraf 12. Přestupky na úseku pracovního poměru nebo dohod o pracích konaných mimo pracovní poměr. Za prvé, fyzická osoba se dopustí přestupku na úseku pracovního poměru nebo dohod o pracích konaných mimo pracovní poměr tím, že za A poruší stanovené povinnosti při vzniku, změnách, skončení pracovního poměru, dohody o provedení práce nebo dohody o pracovní činnosti. Za B neuzavře písemně pracovní smlouvu, dohodu o provedení práce nebo dohodu o pracovní činnosti. Za C nezajistí, aby zaměstnanec nepřekročil zákoníkem práce stanovený rozsah práce konané na základě dohody o provedení práce nebo dohody o pracovní činnosti. Za D poruší některou z povinností stanovených v paragraf 37, 37a, 77a nebo v paragraf 77b zákoníku práce. Za E poruší povinnost stanovenou v paragraf 77 odstavec 4 zákoníku práce. Za F nesplní informační povinnost podle paragraf 279 odstavec 1 písmeno za J zákoníku práce. Za G poruší povinnost stanovenou v paragraf 35 zákoníku práce. Za druhé, za přestupek podle odstavce 1. Za A písmeno za A, za C a za G lze uložit pokutu až do výše 2 miliony korun. Za B písmeno za B lze uložit pokutu až do výše 10 milionů korun. Za C písmeno za D až za F lze uložit pokutu až do výše 200 000 korun. Paragraf 12a. Přestupky na úseku práce na dálku. Za prvé, fyzická osoba se jako zaměstnavatel dopustí přestupku na úseku práce na dálku tím, že za A v rozporu s paragraf 317 odstavec 1 zákoníku práce neuzavře dohodu o práci na dálku písemně. Za B nesplní některou povinnost podle paragraf 317 odstavec 2 nebo za třetí zákoníku práce. Za druhé, za přestupek podle odstavce 1 lze uložit pokutu až do výše 300 000 korun. Paragraf 13. Přestupky na úseku odměňování zaměstnanců. Za prvé, fyzická osoba se dopustí přestupku na úseku odměňování zaměstnanců tím, že za A neposkytne zaměstnanci za stejnou práci nebo práci stejné hodnoty stejnou mzdu, plat nebo odměnu z dohody jako jinému zaměstnanci. Za B neposkytne zaměstnanci mzdu alespoň ve výši minimální mzdy, paragraf 111 zákoníku práce. Nařízení vlády číslo 567/2006 sbírky o minimální mzdě, nejnižších úrovních zaručené mzdy a o vymezení stíženého pracovního prostředí a o výši příplatku ke mzdě za práci ve stíženém pracovním prostředí ve znění pozdějších předpisů nebo plat ve stanovené výši, nejméně ve výši zaručeného platu. Za C neposkytne zaměstnanci ve stanoveném termínu mzdu nebo plat nebo některou její složku. Za D neposkytne zaměstnanci mzdu nebo plat nebo náhradní volno za práci přesčas. Za E neposkytne zaměstnanci náhradní volno za práci ve svátek nebo mzdu za práci přesčas anebo příplatek k platu za takovou práci. Za F neposkytne zaměstnanci příplatek za práci ve stíženém a zdraví škodlivém pracovním prostředí a za práci v noci. Za G neposkytne zaměstnanci příplatek k platu, ačkoliv k tomu má povinnost podle zvláštního právního předpisu. Za H poskytne zaměstnanci složku platu, kterou právní předpisy neupravují, nebo mu poskytne složku mzdy nebo platu, na kterou mu nevznikl nárok, anebo ji poskytne způsobem, který právní předpisy nedovolují. Za I provede ze mzdy nebo platu zaměstnance bez dohody o srážkách ze mzdy nebo platu jiné než stanovené srážky. Za J neposkytne zaměstnanci odměnu za pracovní pohotovost nebo ji neposkytne ve stanovené výši. Za K nezajistí podmínky stanovené pro normování práce, paragraf 300 zákoníku práce, ačkoliv k tomu má povinnost podle zvláštního právního předpisu. Za L odmění zaměstnance v rozporu s paragraf 103 odstavec 1 písmeno za K zákoníku práce. Za M neposkytne zaměstnanci za práci vykonanou na základě dohody o práci konané mimo pracovní poměr odměnu z dohody nebo některou její složku ve výši a za podmínek stanovených jiným právním předpisem a sjednaných v dohodě o práci konané mimo pracovní poměr. Za N jako ručitel neuspokojí mzdové nároky zaměstnanců podle paragraf 324 a odstavec 4 zákoníku práce. Za O poruší povinnost při sjednání, stanovení nebo určení mzdy nebo platu. Za P poruší povinnost při výplatě mzdy nebo platu v cizí měně podle paragraf 143 odstavec 2 nebo 3 zákoníku práce. Za druhé, za přestupek podle odstavce 1. Za A písmeno za A, za J, za O a za P lze uložit pokutu až do výše 500 000 korun. Za B písmeno za D, za E, za H a za K lze uložit pokutu až do výše 1 000 000 korun. Za C písmeno za B, za C, za F, za G, za I, za L, za M a za N lze uložit pokutu až do výše 2 miliony korun. Paragraf 14.
Přestupky na úseku náhrad. Za prvé, fyzická osoba se dopustí přestupku na úseku náhrad tím, že neposkytne zaměstnanci náhradu mzdy, platu nebo odměny z dohody anebo náhradu výdajů spojených s výkonem práce, ačkoliv k tomu má povinnost podle zvláštního právního předpisu. Za druhé, za přestupek podle odstavce 1 lze uložit pokutu až do výše 200 000 korun. Paragraf 15. Přestupky na úseku pracovní doby. Za prvé, fyzická osoba se dopustí přestupku na úseku pracovní doby tím, že za a nestanoví jednotlivým zaměstnancům pracovní dobu podle režimu jejich práce nebo nedodrží délku směny, ačkoliv k tomu má povinnost podle zvláštního právního předpisu nařízení vlády číslo 589/2006 Sbírky, kterým se stanoví odchylná úprava pracovní doby a doby odpočinku zaměstnanců v dopravě. Za b nezajistí splnění podmínek při rozvržení pracovní doby, ačkoliv k tomu má povinnost podle zvláštního právního předpisu, paragraf 74 odstavec 2, paragraf 76 odstavec 3, paragraf 84 a paragraf 87 a odstavec 2 písmeno za b zákoníku práce. Za c započte překážky v práci na straně zaměstnance při pružné pracovní době v rozporu se zvláštním právním předpisem, paragraf 97 odstavec 1 a 2 zákoníku práce. Za d nestanoví začátek a konec pracovní doby a rozvrh pracovních směn. Za e nepřihlédne při zařazení zaměstnanců do směn k potřebám zaměstnanců pečujících o děti. Za f neposkytne zaměstnancům přestávku v práci na jídlo a oddech nebo bezpečnostní přestávku. Za g odečte u prací, které nemohou být přerušeny, z pracovní doby přiměřenou dobu na jídlo a oddech. Za h neposkytne nepřetržitý denní odpočinek nebo nepřetržitý odpočinek v týdnu ve stanoveném minimálním rozsahu. Za i nařídí zaměstnanci výkon práce ve dnech pracovního klidu v jiných než stanovených případech, paragraf 91 zákoníku práce. Za je zahrne nesprávně svátky do pracovní doby. Za k nevede evidenci pracovní doby, ačkoliv k tomu má povinnost podle zvláštního právního předpisu, paragraf 96 odstavec 1 zákoníku práce. Za l nařídí zaměstnanci pracovní pohotovost v rozporu s paragraf 95 zákoníku práce kolektivní smlouvou, popřípadě se nařízením vlády, kterým se stanoví odchylná úprava pracovní doby a doby odpočinku zaměstnanců v dopravě. Za m nařídí zaměstnanci práci přesčas v rozporu s paragraf 93 odstavec 2, paragraf 240 odstavec 3 zákoníku práce. Za n nařídí zaměstnanci práci přesčas ve vyšším rozsahu, než je její týdenní nebo roční rámec vyplývající ze zákoníku práce, paragraf 78 odstavec 1 písmeno za i, paragraf 93 odstavec 2 a 4 zákoníku práce. Za o vyžádá nebo umožní, aby byla práce přesčas konána nad rámec vyplývající ze zákoníku práce. Za p poruší zákaz zaměstnávat těhotné zaměstnankyně prací přesčas. Za q zaměstná mladistvé zaměstnance, paragraf 350 odstavec 2 zákoníku práce a prací přesčas, paragraf 78 odstavec 1 písmeno za i, paragraf 93 odstavec 2 a 4 zákoníku práce. Za r zaměstná mladistvé zaměstnance prací v noci, paragraf 94 zákoníku práce a paragraf 245 odstavec 1 zákoníku práce, nejde-li o jejich výchovu k povolání. Za s nezajistí, aby pracovní doba zaměstnance pracujícího v noci nepřekročila stanovenou hranici, ačkoliv k tomu má povinnost podle zvláštního právního předpisu, paragraf 94 zákoníku práce. Za t nezajistí, aby zaměstnanec pracující v noci byl ve stanovených případech vyšetřen lékařem, paragraf 94 odstavec 2 zákoníku práce. Za u neprojedná s příslušným odborovým orgánem nebo zástupcem pro oblast bezpečnosti a ochrany zdraví při práci otázky bezpečnosti a ochrany zdraví při práci a organizaci práce v noci. Za v nevybaví pracoviště, na kterém se pracuje v noci, prostředky pro poskytnutí první pomoci, včetně zajištění prostředků umožňujících přivolat rychlou lékařskou pomoc. Za v neuzavře dohodu o kratší pracovní době písemně, paragraf 80 zákoníku práce. Za x neuzavře dohodu o rozvržení pracovní doby do směn zaměstnancem nebo změnu písemně podle paragraf 87 a zákoníku práce, poruší povinnosti z dohody vyplývající anebo poruší povinnosti při rozvázání dohody. Za druhé za přestupek podle odstavce 1. Za a písmeno za c, za e, za u a za x lze uložit pokutu až do výše 300 000 korun. Za b písmeno za k, za l, za s, za v a za v lze uložit pokutu až do výše 400 000 korun. Za c písmeno za f, za h, za i, za j, za o, za p, za r a za t lze uložit pokutu až do výše 1 000 000 korun. Za d písmeno za a, za b, za d, za g, za m, za n a za q lze uložit pokutu až do výše 2 miliony korun. Paragraf 16. Přestupky na úseku dovolené.
Za prvé, fyzická osoba se dopustí přestupku na úseku dovolené tím, že poruší stanovené povinnosti vztahující se k délce dovolené za kalendářní rok nebo její poměrné části, k dodatkové dovolené, čerpání dovolené nebo určení jejího nástupu. Za druhé, za přestupek podle odstavce 1 lze uložit pokutu až do výše 200 000 korun. Paragraf 17. Přestupky na úseku bezpečnosti práce. Za prvé, fyzická osoba se dopustí přestupku na úseku bezpečnosti práce tím, že za a nezajistí s ohledem na možné ohrožení života nebo zdraví bezpečnost fyzických osob zdržujících se s jejím vědomím na jejich pracovištích. Za b, neplní informační povinnost stanovenou v paragraf 108 odstavec 2 a 3 zákoníku práce. Za c, nezajistí spolupráci osob na jednom pracovišti, aby byli kromě jejich zaměstnanců chráněni také zaměstnanci jiné osoby. Za d, přenese náklady spojené se zajišťováním bezpečnosti a ochrany zdraví při práci na zaměstnance. Za e, nezajistí přijetí opatření potřebných k prevenci rizik, ačkoliv k tomu má povinnost podle zvláštního právního předpisu, paragraf 102 zákoníku práce. Za f, nedodrží povinnosti při zajišťování bezpečnosti práce stanovené v paragraf 101 až 103 zákoníku práce. Za g, neposkytne nebo neposkytne bezplatně osobní ochranné pracovní prostředky, pracovní oděvy a obuv, mycí, čisticí a dezinfekční prostředky nebo ochranné nápoje, ačkoliv k tomu má povinnost podle zvláštního právního předpisu, nařízení vlády číslo 390/2021 Sbírky. O bližších podmínkách poskytování osobních ochranných pracovních prostředků, mycích, čisticích a dezinfekčních prostředků. Za h, nesplní povinnost udržovat osobní ochranné pracovní prostředky v používatelném stavu nebo nekontroluje jejich používání. Za i, neumístí bezpečnostní značky nebo nezavede signály, ačkoliv k tomu má povinnost podle zvláštního právního předpisu, paragraf 133b zákoníku práce a nařízení vlády číslo 11/2002 Sbírk za y. Za je, nevyšetří příčiny a okolnosti pracovního úrazu, ačkoliv k tomu má povinnost podle zvláštního právního předpisu, paragraf 105 zákoníku práce a nařízení vlády číslo 201/2010 Sbírky o způsobu evidence úrazů, hlášení a zasílání záznamu o úrazu ve znění pozdějších předpisů. Za k, nevyhotoví záznam o pracovním úrazu nebo nevede dokumentaci ve stanoveném rozsahu, ačkoliv k tomu má povinnost podle zvláštního právního předpisu, paragraf 105 zákoníku práce a nařízení vlády číslo 201/2010 Sbírky o způsobu evidence úrazů, hlášení a zasílání záznamu o úrazu ve znění pozdějších předpisů. Za l, nepředá vyhotovení záznamu o pracovním úrazu postiženému a v případě smrtelného pracovního úrazu jeho rodinným příslušníkům. Za m, nevede evidenci o pracovních úrazech ve stanoveném rozsahu, ačkoliv k tomu má povinnost podle zvláštního právního předpisu, paragraf 105 zákoníku práce a nařízení vlády číslo 201/2010 Sbírky o způsobu evidence úrazů, hlášení a zasílání záznamu o úrazu ve znění pozdějších předpisů. Za n, neohlásí pracovní úraz a nezašle záznam o něm stanoveným orgánům a institucím, paragraf 105 zákoníku práce a nařízení vlády číslo 201/2010 Sbírky o způsobu evidence úrazů, hlášení a zasílání záznamu o úrazu ve znění pozdějších předpisů. Za o, nepřijme opatření proti opakování pracovních úrazů. Za p, nevede evidenci fyzických osob, u nichž byla uznána nemoc z povolání. Za q, neplní povinnosti týkající se pracoviště a pracovního prostředí stanovené v zákonu o zajištění dalších podmínek bezpečnosti a ochrany zdraví při práci, zákon číslo 309/2006 Sbírky, ve znění zákona číslo 362/2007 Sbírk za y. Nařízení vlády o podrobnějších požadavcích na pracoviště a pracovní prostředí, nařízení vlády číslo 101/2005 Sbírky o podrobnějších požadavcích na pracoviště a pracovní prostředí, nařízení vlády o bližších požadavcích na bezpečnost a ochranu zdraví při práci na pracovištích s nebezpečím pádu z výšky nebo do hloubky, nařízení vlády číslo 362/2005 Sbírky o bližších požadavcích na bezpečnost a ochranu zdraví při práci na pracovištích s nebezpečím pádu z výšky nebo do hloubka y a nařízení vlády o bližších požadavcích na zajištění bezpečnosti a ochrany zdraví při práci v prostředí s nebezpečím výbuchu, nařízení vlády číslo 406/2004 Sbírky o bližších požadavcích na zajištění bezpečnosti a ochrany zdraví při práci v prostředí s nebezpečím výbuchu. Za r, neplní povinnosti při zajištění řádného stavu používaných výrobních a pracovních prostředků a zařízení stanovené v zákonu o zajištění dalších podmínek bezpečnosti a ochrany zdraví při práci 58 za a v nařízení vlády, kterým se stanoví bližší požadavky na bezpečný provoz a používání strojů, technických zařízení, přístrojů a nářadí.
Nařízení vlády číslo 378/2001 Sbírky, kterým se stanoví bližší požadavky na bezpečný provoz a používání strojů, technických zařízení, přístrojů a nářadí. Za S poruší povinnost týkající se organizace práce a pracovních postupů stanovenou v zákonu o zajištění dalších podmínek bezpečnosti a ochrany zdraví při práci, nařízení vlády, kterým se stanoví způsob organizace práce a pracovních postupů, které je zaměstnavatel povinen zajistit při práci související s chovem zvířat. Nařízení vlády číslo 27/2002 Sbírky, kterým se stanoví způsob organizace práce a pracovních postupů, které je zaměstnavatel povinen zajistit při práci související s chovem zvířat. Nařízení vlády, kterým se stanoví způsob organizace práce a pracovních postupů, které je zaměstnavatel povinen zajistit při práci v lese a na pracovištích obdobného charakteru. Nařízení vlády číslo 28/2002 Sbírky, kterým se stanoví způsob organizace práce a pracovních postupů, které je zaměstnavatel povinen zajistit při práci v lese a na pracovištích obdobného charakteru. Nařízení vlády, kterým se stanoví způsob organizace práce a pracovních postupů, které je zaměstnavatel povinen zajistit při provozování dopravy dopravními prostředky. Nařízení vlády číslo 168/2002 Sbírky, kterým se stanoví způsob organizace práce a pracovních postupů, které je zaměstnavatel povinen zajistit při provozování dopravy dopravními prostředka Y. Nařízení vlády o bližších minimálních požadavcích na bezpečnost a ochranu zdraví při práci na staveništích. Nařízení vlády číslo 591/2006 Sbírky o bližších minimálních požadavcích na bezpečnost a ochranu zdraví při práci na staveništích a nařízení vlády, kterým se stanoví odchylná úprava pracovní doby a doby odpočinku zaměstnanců v dopravě. Nařízení vlády číslo 589/2006 Sbírky, kterým se stanoví odchylná úprava pracovní doby a doby odpočinku zaměstnanců v dopravě. Za té nepřizná právo odmítnout výkon práce, o níž lze mít důvodně za to, že bezprostředně a závažným způsobem ohrožuje život nebo zdraví zaměstnanců, popřípadě život nebo zdraví jiných fyzických osob. Za U zaměstná mladistvé zaměstnance, paragraf 350 odstavec 2 zákoníku práce, pracemi, při nichž jsou vystaveni zvýšenému nebezpečí úrazu nebo při jejichž výkonu by mohli vážně ohrozit bezpečnost a zdraví ostatních zaměstnanců nebo jiných fyzických osob. Za V nepřizná odborovým orgánům právo vykonávat kontrolu nad stavem bezpečnosti a ochrany zdraví při práci v rozsahu stanoveném v paragraf 322 zákoníku práce. Za V nepřizná zaměstnancům právo účasti na řešení otázek souvisejících s bezpečností a ochranou zdraví při práci, ačkoliv k tomu má povinnost podle zvláštního právního předpisu. Paragraf 108 a paragraf 276 odstavec 1 zákoníku práce. Za X nezajistí na pracovištích dodržování zákazu požívat alkoholické nápoje nebo zneužívat jiné návykové látky. Za Y nedoručí ve stanoveném termínu oznámení o zahájení prací na stavbě splňující požadavky stanovené v paragraf 15 odstavec 1 zákona o zajištění dalších podmínek bezpečnosti a ochrany zdraví při práci nebo neprovede bez zbytečného odkladu jeho aktualizaci. Za Z nesplní některou z povinností zhotovitele podle paragraf 16 zákona o zajištění dalších podmínek bezpečnosti a ochrany zdraví při práci. Za A nesplní některou z povinností koordinátora bezpečnosti a ochrany zdraví při práci na staveništi podle paragraf 10 odstavec 4, paragraf 14 odstavec 5 nebo paragraf 18 zákona o zajištění dalších podmínek bezpečnosti a ochrany zdraví při práci. Za B nedodržuje opatření k zamezení rizik na pracovištích, stanovená právními předpisy, které upravují povinnosti právnických osob a podnikajících fyzických osob při používání chemických látek nebo látek obsažených ve směsích. Zákon číslo 350/2011 Sbírk za Y. Za C nesplní některou z povinností odborně způsobilé fyzické osoby k zajišťování úkolů v prevenci rizik podle paragraf 10 odstavec 4 zákona o zajištění dalších podmínek bezpečnosti a ochrany zdraví při práci. Za D v rozporu s paragraf 10 zákona o zajištění dalších podmínek bezpečnosti a ochrany zdraví při práci vykonává činnost odborně způsobilé fyzické osoby k zajišťování úkolů v prevenci rizik nebo činnost koordinátora bezpečnosti a ochrany zdraví při práci na staveništi bez příslušného oprávnění. Za E v rozporu s paragraf 14 zákona o zajištění dalších podmínek bezpečnosti a ochrany zdraví při práci neurčí jednoho nebo více koordinátorů bezpečnosti a ochrany zdraví při práci na staveništi. Za F v rozporu s paragraf 15 odstavec 2 nebo 3 zákona o zajištění dalších podmínek bezpečnosti a ochrany zdraví při práci nezajistí zpracování plánu bezpečnosti a ochrany zdraví při práci na staveništi před zahájením prací nebo nezajistí jeho aktualizaci při realizaci stavby.
Za G v rozporu s paragraf 14 zákona o zajištění dalších podmínek bezpečnosti a ochrany zdraví při práci nezajistí součinnost všech zhotovitelů včetně osob podle paragraf 12 zákona o zajištění dalších podmínek bezpečnosti a ochrany zdraví při práci, popřípadě jiné osoby, s koordinátorem bezpečnosti a ochrany zdraví při práci na staveništi při přípravě a realizaci stavby. Za H v rozporu s paragraf 14 zákona o zajištění dalších podmínek bezpečnosti a ochrany zdraví při práci nezajistí podepsání plánu bezpečnosti a ochrany zdraví při práci na staveništi. Za I v rozporu s paragraf 14 zákona o zajištění dalších podmínek bezpečnosti a ochrany zdraví při práci nezajistí, aby byli všichni zhotovitelé včetně osob podle paragraf 12 zákona o zajištění dalších podmínek bezpečnosti a ochrany zdraví při práci, popřípadě jiné osoby, vázáni plněním opatření stanovených koordinátorem bezpečnosti a ochrany zdraví při práci na staveništi. Za druhé za přestupek podle odstavce 1. Za A písmeno, za B, za C, za V, za dvojité V, za X, za A za C lze uložit pokutu až do výše 300 000 korun. Za B písmeno, za L, za M, za N, za P, za Y a za D až za I lze uložit pokutu až do výše 400 000 korun. Za C písmeno, za A, za J, za K, za Q, za R, za S, za T a za Z lze uložit pokutu až do výše 1 000 000 korun. Za D písmeno, za D, za E, za F, za G, za H, za I, za O, za U a za B lze uložit pokutu až do výše 2 000 000 korun. Paragraf 18. Přestupky na úseku zvláštních pracovních podmínek některých zaměstnanců. Za prvé fyzická osoba se dopustí přestupku na úseku zvláštních pracovních podmínek některých zaměstnanců tím, že za A nepřevede těhotnou zaměstnankyni do konce 9. měsíce po porodu nebo zaměstnankyni, která kojí, na jinou práci, ačkoliv k tomu má povinnost podle zvláštního právního předpisu. Za B poruší postup při vysílání těhotné zaměstnankyně, zaměstnance pečujícího o dítě, zaměstnance, který prokázal, že převážně sám dlouhodobě pečuje o fyzickou osobu, která se podle zvláštního právního předpisu považuje za osobu závislou na pomoci jiné fyzické osoby ve stupni 2, středně těžká závislost, ve stupni 3, těžká závislost, nebo ve stupni 4, úplná závislost na pracovní cestu nebo postup při přeložení stanovený v paragraf 240 zákoníku práce. Za C nevyhoví písemné žádosti zaměstnankyně nebo zaměstnance pečujících o dítě mladší než 15 let, těhotné zaměstnankyně nebo zaměstnance, kteří převážně sami dlouhodobě pečují o fyzickou osobu, která se podle zvláštního právního předpisu považuje za osobu závislou na pomoci jiné fyzické osoby ve stupni 2, středně těžká závislost, ve stupni 3 těžká závislost nebo ve stupni 4 úplná závislost o kratší pracovní dobu podle paragraf 80 zákoníku práce nebo o jinou vhodnou úpravu stanovené týdenní pracovní doby nebo kratší pracovní doby, přestože jí v tom nebrání vážné provozní důvody. Za D písemně neodůvodní zamítnutí žádosti zaměstnance podle paragraf 241 odstavec 2 nebo 3 zákoníku práce. Za E písemně neodůvodní zamítnutí žádosti zaměstnance podle paragraf 241 a zákoníku práce. Za F neposkytne mateřskou dovolenou, otcovskou dovolenou nebo rodičovskou dovolenou nebo ji poskytne v rozporu s paragraf 195 až 198 zákoníku práce. Za G neposkytne přestávky ke kojení nebo je poskytne v rozporu s paragraf 242 zákoníku práce. Za H zaměstná mladistvé zaměstnance, paragraf 350 odstavec 2 zákoníku práce, nepřiměřenými pracemi v rozporu s paragraf 244 až 246 zákoníku práce. Za I nezabezpečí lékařské vyšetření mladistvého zaměstnance, paragraf 350 odstavec 2 zákoníku práce, v případech stanovených v paragraf 247 zákoníku práce. Za J při zaměstnávání mladistvých zaměstnanců, paragraf 350 odstavec 2 zákoníku práce, se neřídí lékařským posudkem. Za druhé za přestupek podle odstavce 1. Za A písmeno, za C a za J lze uložit pokutu až do výše 300 000 korun. Za B písmeno, za B, za F a za I lze uložit pokutu až do výše 500 000 korun. Za C písmeno, za A, za G a za H lze uložit pokutu až do výše 1 000 000 korun. Za D písmeno, za D a za L lze uložit pokutu až do výše 200 000 korun. Paragraf 19. Přestupky na úseku bezpečnosti technických zařízení se zvýšenou mírou ohrožení života a zdraví. Za prvé fyzická osoba se dopustí přestupku na úseku bezpečnosti provozu technických zařízení se zvýšenou mírou ohrožení života a zdraví tím, že nezajistí, aby technická zařízení stanovená zvláštním právním předpisem, paragraf 134b zákoníku práce, která představují zvýšenou míru ohrožení života a zdraví, obsluhovaly jen zdravotně způsobilé a zvlášť odborně způsobilé fyzické osoby.
Za druhé, za přestupek podle odstavce 1 lze uložit pokutu až do výše 2 miliony korun. Vyhláška číslo 50/1978 sbírky o odborné způsobilosti v elektrotechnice, ve znění vyhlášky číslo 98/1982 sbírky. Paragraf 20. Přestupky na úseku bezpečnosti vyhrazených technických zařízení. Za prvé, fyzická osoba se dopustí přestupku na úseku bezpečnosti vyhrazených technických zařízení tím, že za a neprovede řádně prohlídku, revizi nebo zkoušku v souvislosti s uváděním do provozu nebo provozem vyhrazených technických zařízení. Za b bez oprávnění nebo osvědčení o odborné způsobilosti k činnostem na vyhrazených technických zařízeních vydaného podle zákona o bezpečnosti práce v souvislosti s provozem vyhrazených technických zařízení provede prohlídku, revizi nebo zkoušku vyhrazeného technického zařízení, pro které je nezbytné být držitelem tohoto osvědčení. Za c nedodrží určenou lhůtu pro odstranění závad zjištěných při kontrole. Za druhé, za přestupek podle odstavce 1. Za a písmeno za c lze uložit pokutu až do výše 1 000 000 korun. Za b písmeno za a za b lze uložit pokutu až do výše 2 miliony korun. Paragraf 20a. Přestupky na úseku agenturního zaměstnávání. Za prvé, fyzická osoba se dopustí přestupku na úseku agenturního zaměstnávání tím, že za a nesplní povinnost podle paragraf 307b zákoníku práce. Za b nezajistí, aby dohoda o dočasném přidělení zaměstnance agentury práce za prvé obsahovala údaje stanovené v paragraf 308 odstavec 1 písmeno za a až za e, za g a za h zákoníku práce, nebo za druhé byla uzavřena písemně podle paragraf 308 odstavec 2 zákoníku práce. Za c nesplní některou povinnost podle paragraf 309 nebo 309 a zákoníku práce, nebo za d jako uživatel paragraf 14 odstavec 1 písmeno za b zákona číslo 435/2004 sbírky o zaměstnanosti nezajistí, aby dohoda o dočasném přidělení zaměstnance agentury práce obsahovala údaje stanovené v paragraf 308 odstavec 1 písmeno za f zákoníku práce nebo tyto údaje uvede nepravdivě. Za druhé, za přestupek podle odstavce 1 lze uložit pokutu až do výše 1 000 000 korun. Přestupky na úseku výkonu umělecké, kulturní, sportovní a reklamní činnosti. Paragraf 21. Za prvé, fyzická osoba se dopustí přestupku na úseku výkonu umělecké, kulturní, sportovní a reklamní činnosti tím, že umožní dítěti výkon této činnosti bez povolení nebo podmínky tohoto povolení poruší. Za druhé, za přestupek podle odstavce 1 lze uložit pokutu až do výše 2 miliony korun. Paragraf 22. Za prvé, zákonný zástupce dítěte se dopustí přestupku na úseku výkonu umělecké, kulturní, sportovní a reklamní činnosti tím, že umožní výkon činnosti dítěte bez povolení nebo podmínky povolení poruší. Za druhé, za přestupek podle odstavce 1 lze uložit pokutu až do výše 100 000 korun. Hlava 2. Přestupky právnických a podnikajících fyzických osob. Paragraf 22a. Za prvé, právnická nebo podnikající fyzická osoba se jako kontrolovaná osoba dopustí přestupku tím, že nesplní některou z povinností podle paragraf 9. Za druhé, za přestupek podle odstavce 1 lze uložit pokutu do 1 000 000 korun. Paragraf 23. Přestupky právnických a podnikajících fyzických osob na úseku součinnosti zaměstnavatele a orgánu jednajícího za zaměstnance. Za prvé, právnická nebo podnikající fyzická osoba se dopustí přestupku na úseku součinnosti zaměstnavatele a orgánu jednajícího za zaměstnance tím, že poruší povinnosti vůči příslušným odborovým orgánům, radám zaměstnanců nebo zástupcům pro oblast bezpečnosti a ochrany zdraví při práci vyplývající z paragraf 62, 277, 279, 280, 287 a paragraf 339 odstavec 1 zákoníku práce. Za druhé, za přestupek podle odstavce 1 lze uložit pokutu až do výše 200 000 korun. Paragraf 24. Přestupky právnických a podnikajících fyzických osob na úseku rovného zacházení. Za prvé, právnická nebo podnikající fyzická osoba se dopustí přestupku na úseku rovného zacházení tím, že za a nezajistí rovné zacházení se všemi zaměstnanci, pokud jde o jejich pracovní podmínky, odměňování za práci a poskytování jiných peněžitých plnění a plnění peněžité hodnoty a odbornou přípravu a příležitost dosáhnout vankorunního nebo jiného postupu v zaměstnání. Za b diskriminuje zaměstnance, paragraf 16 zákoníku práce.
Za C postihne nebo znevýhodní zaměstnance proto, že se zákonným způsobem domáhal svých práv a nároků vyplývajících z pracovněprávních vztahů. Za D neprojedná se zaměstnancem nebo na jeho žádost se zástupci zaměstnanců jeho stížnost na výkon práv a povinností vyplývajících z pracovněprávního vztahu, paragraf 25 odstavec 7 zákoníku práce. Za E omezí zaměstnance v nakládání s informacemi o výši a struktuře jeho mzdy, platu nebo odměny z dohody. Za druhé za přestupek podle odstavce 1. Za A písmeno za A, za B nebo za C lze uložit pokutu až do výše 1 000 000 korun. Za B písmeno za D a za E lze uložit pokutu až do výše 400 000 korun. Paragraf 24a. Přestupky právnických a podnikajících fyzických osob na úseku ochrany soukromí a osobních práv zaměstnanců. Za prvé právnická nebo podnikající fyzická osoba se jako zaměstnavatel dopustí přestupku na úseku ochrany soukromí a osobních práv zaměstnanců tím, že za A naruší soukromí zaměstnance na pracovištích a ve společných prostorách zaměstnavatele některým ze způsobů uvedených v paragraf 316 odstavec 2 zákoníku práce. Za B neinformuje zaměstnance o rozsahu kontroly a o způsobech jejího provádění podle paragraf 316 odstavec 3 zákoníku práce, nebo za C v rozporu s paragraf 316 odstavec 4 zákoníku práce vyžaduje od zaměstnance informace, které bezprostředně nesouvisejí s výkonem práce a se základním pracovněprávním vztahem. Za druhé za přestupek podle odstavce 1 lze uložit pokutu do za A 1 000 000 korun, jde-li o přestupek podle písmene za A nebo za C. Za B 100 000 korun, jde-li o přestupek podle písmene za B. Paragraf 25. Přestupky právnických a podnikajících fyzických osob na úseku pracovního poměru nebo dohod o pracích konaných mimo pracovní poměr. Za prvé právnická nebo podnikající fyzická osoba se dopustí přestupku na úseku pracovního poměru nebo dohod o pracích konaných mimo pracovní poměr tím, že za A poruší stanovené povinnosti při vzniku, změnách, skončení pracovního poměru, dohody o provedení práce nebo dohody o pracovní činnosti. Za B neuzavře písemně pracovní smlouvu, dohodu o provedení práce nebo dohodu o pracovní činnosti. Za C nezajistí, aby zaměstnanec nepřekročil zákoníkem práce stanovený rozsah práce konané na základě dohody o provedení práce nebo dohody o pracovní činnosti. Za D poruší některou z povinností stanovených v paragraf 37, 37a, 77a nebo v paragraf 77b zákoníku práce. Za E poruší povinnost stanovenou v paragraf 77 odstavec 4 zákoníku práce. Za F nesplní informační povinnost podle paragraf 279 odstavec 1 písmeno za J zákoníku práce. Za G poruší povinnost stanovenou v paragraf 35 zákoníku práce. Za druhé za přestupek podle odstavce 1. Za A písmeno za A, za C a za G lze uložit pokutu až do výše 2 000 000 korun. Za B písmeno za B lze uložit pokutu až do výše 10 000 000 korun. Za C písmeno za D až za F lze uložit pokutu až do výše 200 000 korun. Paragraf 25a. Přestupky právnických a podnikajících fyzických osob na úseku práce na dálku. Za prvé právnická nebo podnikající fyzická osoba se dopustí přestupku na úseku práce na dálku tím, že za A v rozporu s paragraf 317 odstavec 1 zákoníku práce neuzavře dohodu o práci na dálku písemně. Za B nesplní některou povinnost podle paragraf 317 odstavec 2 až 3 zákoníku práce. Za druhé za přestupek podle odstavce 1 lze uložit pokutu až do výše 300 000 korun. Paragraf 26. Přestupky právnických a podnikajících fyzických osob na úseku odměňování zaměstnanců. Za prvé právnická nebo podnikající fyzická osoba se dopustí přestupku na úseku odměňování zaměstnanců tím, že za A neposkytne zaměstnanci za stejnou práci nebo práci stejné hodnoty stejnou mzdu, plat nebo odměnu z dohody jako jinému zaměstnanci. Za B neposkytne zaměstnanci mzdu alespoň ve výši minimální mzdy, paragraf 111 zákoníku práce. Nařízení vlády číslo 567/2006 Sbírky o minimální mzdě, nejnižších úrovních zaručené mzdy a o vymezení stíženého pracovního prostředí a o výši příplatku ke mzdě za práci ve stíženém pracovním prostředí, ve znění pozdějších předpisů, nebo plat ve stanovené výši, nejméně ve výši zaručeného platu. Za C neposkytne zaměstnanci ve stanoveném termínu mzdu, zákon číslo 1/1992 Sbírky o mzdě, odměně za pracovní pohotovost a o průměrném výdělku, ve znění pozdějších předpisů, nebo plat, zákon číslo 143/1992 Sbírky
O platu a odměně za pracovní pohotovost v rozpočtových a v některých dalších organizacích a orgánech ve znění pozdějších předpisů nebo některou její složku. Za D neposkytne zaměstnanci mzdu, zákon číslo 1/1992 Sbírky o mzdě, odměně za pracovní pohotovost a o průměrném výdělku ve znění pozdějších předpisů nebo plat, zákon číslo 143/1992 Sbírky o platu a odměně za pracovní pohotovost v rozpočtových a v některých dalších organizacích a orgánech ve znění pozdějších předpisů nebo náhradní volno za práci přesčas. Za E neposkytne zaměstnanci náhradní volno za práci ve svátek nebo mzdu za práci přesčas anebo příplatek k platu za takovou práci. Za F neposkytne zaměstnanci příplatek za práci ve stíženém a zdraví škodlivém pracovním prostředí a za práci v noci. Za G neposkytne zaměstnanci příplatek k platu, ačkoliv k tomu má povinnost podle zvláštního právního předpisu. Za H poskytne zaměstnanci složku platu, zákon číslo 143/1992 Sbírky o platu a odměně za pracovní pohotovost v rozpočtových a v některých dalších organizacích a orgánech ve znění pozdějších předpisů, kterou právní předpisy neupravují, nebo mu poskytne složku mzdy 6 nebo platu. Zákon číslo 143/1992 Sbírky o platu a odměně za pracovní pohotovost v rozpočtových a v některých dalších organizacích a orgánech ve znění pozdějších předpisů, na kterou mu nevznikl nárok, anebo ji poskytne způsobem, který právní předpisy nedovolují. Za jí provede ze mzdy, zákon číslo 1/1992 Sbírky o mzdě, odměně za pracovní pohotovost a o průměrném výdělku ve znění pozdějších předpisů nebo platu, zákon číslo 143/1992 Sbírky o platu a odměně za pracovní pohotovost v rozpočtových a v některých dalších organizacích a orgánech ve znění pozdějších předpisů zaměstnance bez dohody o srážkách ze mzdy nebo platu jiné než stanovené srážky. Za J neposkytne zaměstnanci odměnu za pracovní pohotovost. Paragraf 15 zákona číslo 1/1992 Sbírky ve znění zákona číslo 217/2000 Sbírky a paragraf 19 zákona číslo 143/1992 Sbírky ve znění zákona číslo 40/1994 Sbírky a zákona číslo 217/2000 Sbírky nebo ji neposkytne ve stanovené výši. Za K nezajistí podmínky stanovené pro normování práce, ačkoliv k tomu má povinnost podle zvláštního právního předpisu. Za L odmění zaměstnance v rozporu s paragraf 103 odstavec 1 písmeno za K zákoníku práce. Za M neposkytne zaměstnanci za práci vykonanou na základě dohody o práci konané mimo pracovní poměr odměnu z dohody nebo některou její složku ve výši a za podmínek stanovených jiným právním předpisem a sjednaných v dohodě o práci konané mimo pracovní poměr. Za N jako ručitel neuspokojí mzdové nároky zaměstnanců podle paragraf 324 a odstavec 4 zákoníku práce. Za O poruší povinnost při sjednání, stanovení nebo určení mzdy nebo platu. Za P poruší povinnost při výplatě mzdy nebo platu v cizí měně podle paragraf 143 odstavec 2 nebo 3 zákoníku práce. Za druhé za přestupek podle odstavce 1. Za A písmeno za A, za J, za O a za P lze uložit pokutu až do výše 500 000 korun. Za B písmeno za D, za E, za H a za K lze uložit pokutu až do výše 1 000 000 korun. Za C písmeno za B, za C, za F, za G, za I, za L, za M a za N lze uložit pokutu až do výše 2 miliony korun. Paragraf 27. Přestupky právnických a podnikajících fyzických osob na úseku náhrad. Za prvé právnická nebo podnikající fyzická osoba se dopustí přestupku na úseku náhrad tím, že neposkytne zaměstnanci náhradu mzdy, platu nebo odměny z dohody anebo náhradu výdajů spojených s výkonem práce, ačkoliv k tomu má povinnost podle zvláštního právního předpisu. Za druhé za přestupek podle odstavce 1 lze uložit pokutu až do výše 200 000 korun. Paragraf 28. Přestupky právnických a podnikajících fyzických osob na úseku pracovní doby. Za prvé právnická nebo podnikající fyzická osoba se dopustí přestupku na úseku pracovní doby tím, že za A nestanoví jednotlivým zaměstnancům pracovní dobu podle režimu jejich práce nebo nedodrží délku směny, ačkoliv k tomu má povinnost podle zvláštního právního předpisu nařízení vlády číslo 589/2006 Sbírky, kterým se stanoví odchylná úprava pracovní doby a doby odpočinku zaměstnanců v dopravě. Za B nezajistí splnění podmínek při rozvržení pracovní doby, ačkoliv k tomu má povinnost podle zvláštního právního předpisu, paragraf 74 odstavec 2, paragraf 76 odstavec 3, paragraf 84 a paragraf 87 a odstavec 2 písmeno za B zákoníku práce.
Za C započte překážky v práci na straně zaměstnance při pružné pracovní době v rozporu se zvláštním právním předpisem, paragraf 97 odstavec 1 a 2 zákoníku práce. Za D nestanoví začátek a konec pracovní doby a rozvrh pracovních směn. Za E nepřihlédne při zařazení zaměstnanců do směn k potřebám zaměstnanců pečujících o děti. Za F neposkytne zaměstnancům přestávku v práci na jídlo a oddech nebo bezpečnostní přestávku. Za G odečte u prací, které nemohou být přerušeny, z pracovní doby přiměřenou dobu na jídlo a oddech. Za H neposkytne nepřetržitý denní odpočinek nebo nepřetržitý odpočinek v týdnu ve stanoveném minimálním rozsahu. Za I nařídí zaměstnanci výkon práce ve dnech pracovního klidu v jiných než stanovených případech, paragraf 91 zákoníku práce. Za J zahrne nesprávně svátky do pracovní doby. Za K nevede evidenci pracovní doby, ačkoliv k tomu má povinnost podle zvláštního právního předpisu, paragraf 96 odstavec 1 zákoníku práce. Za L nařídí zaměstnanci pracovní pohotovost v rozporu s paragraf 95 zákoníku práce kolektivní smlouvou, po případě se nařízením vlády, kterým se stanoví odchylná úprava pracovní doby a doby odpočinku zaměstnanců v dopravě, nařízení vlády číslo 589/2006 sbírky, kterým se stanoví odchylná úprava pracovní doby a doby odpočinku zaměstnanců v dopravě. Za M nařídí zaměstnanci práci přesčas v rozporu s paragraf 93 odstavec 2, paragraf 240 odstavec 3 zákoníku práce. Za N nařídí zaměstnanci práci přesčas ve vyšším rozsahu, než je její týdenní nebo roční rámec vyplývající ze zákoníku práce. Za O vyžádá nebo umožní, aby byla práce přesčas konána nad rámec vyplývající ze zákoníku práce. Za P poruší zákaz zaměstnávat těhotné zaměstnankyně prací přesčas. Za Q zaměstná mladistvé zaměstnance, paragraf 350 odstavec 2 zákoníku práce prací přesčas, paragraf 78 odstavec 1 písmeno. Za I paragraf 93 odstavec 2 a 4 zákoníku práce. Za R zaměstná mladistvé zaměstnance, paragraf 350 odstavec 2 zákoníku práce prací v noci, paragraf 94 zákoníku práce, paragraf 245 odstavec 1 zákoníku práce, nejde-li o jejich výchovu k povolání. Za S nezajistí, aby pracovní doba zaměstnance pracujícího v noci nepřekročila stanovenou hranici, ačkoliv k tomu má povinnost podle zvláštního právního předpisu. Za T nezajistí, aby zaměstnanec pracující v noci byl ve stanovených případech vyšetřen lékařem, paragraf 94 odstavec 2 zákoníku práce. Za U neprojedná s příslušným odborovým orgánem nebo zástupcem pro oblast bezpečnosti a ochrany zdraví při práci otázky bezpečnosti a ochrany zdraví při práci a organizaci práce v noci. Za V nevybaví pracoviště, na kterém se pracuje v noci, prostředky pro poskytnutí první pomoci, včetně zajištění prostředků umožňujících přivolat rychlou lékařskou pomoc. Za V neuzavře dohodu o kratší pracovní době písemně, paragraf 80 zákoníku práce. Za X neuzavře dohodu o rozvržení pracovní doby do směn zaměstnancem nebo změnu písemně podle paragraf 87 a zákoníku práce, poruší povinnosti z dohody vyplývající anebo poruší povinnosti při rozvázání dohody. Za druhé za přestupek podle odstavce 1. Za A písmeno. Za C, za E, za U a za X lze uložit pokutu až do výše 300 000 korun. Za B písmeno. Za K, za L, za S, za V a za V lze uložit pokutu až do výše 400 000 korun. Za C písmeno. Za F, za H, za I, za J, za O, za P, za R a za T lze uložit pokutu až do výše 1 000 000 korun. Za D písmeno. Za A, za B, za D, za G, za M, za N a za Q lze uložit pokutu až do výše 2 miliony korun. Paragraf 29. Přestupky právnických a podnikajících fyzických osob na úseku dovolené. Za prvé právnická nebo podnikající fyzická osoba se dopustí přestupku na úseku dovolené tím, že poruší stanovené povinnosti vztahující se k délce dovolené za kalendářní rok nebo její poměrné části, k dodatkové dovolené, čerpání dovolené nebo určení jejího nástupu. Za druhé za přestupek podle odstavce 1 lze uložit pokutu až do výše 200 000 korun. Paragraf 30. Přestupky právnických a podnikajících fyzických osob na úseku bezpečnosti práce. Za prvé právnická nebo podnikající fyzická osoba se dopustí přestupku na úseku bezpečnosti práce tím, že za A nezajistí s ohledem na možné ohrožení života nebo zdraví bezpečnost fyzických osob zdržujících se s jejím vědomím na jejich pracovištích. Za B neplní informační povinnost stanovenou v paragraf 108 odstavec 2 a 3 zákoníku práce. Za C nezajistí spolupráci osob na jednom pracovišti, aby byli kromě jejich zaměstnanců chráněni také zaměstnanci jiné osoby.
Za D přenese náklady spojené se zajišťováním bezpečnosti a ochrany zdraví při práci na zaměstnance. Za E nezajistí přijetí opatření potřebných k prevenci rizik, ačkoliv k tomu má povinnost podle zvláštního právního předpisu 36. Za F nedodrží povinnosti při zajišťování bezpečnosti práce stanovené v paragraf 101 až 103 zákoníku práce. Za G neposkytne nebo neposkytne bezplatně osobní ochranné pracovní prostředky, pracovní oděvy a obuv, mycí, čisticí a dezinfektorní prostředky nebo ochranné nápoje, ačkoliv k tomu má povinnost podle zvláštního právního předpisu 57. Za H nesplní povinnost udržovat osobní ochranné pracovní prostředky v používatelném stavu nebo nekontroluje jejich používání. Za I neumístí bezpečnostní značky nebo nezavede signály, ačkoliv k tomu má povinnost podle zvláštního právního předpisu 58. Za J nevyšetří příčiny a okolnosti pracovního úrazu, ačkoliv k tomu má povinnost podle zvláštního právního předpisu 10. Za K nevyhotoví záznam o pracovním úrazu nebo nevede dokumentaci ve stanoveném rozsahu, ačkoliv k tomu má povinnost podle zvláštního právního předpisu 10. Za L nepředá vyhotovení záznamu o pracovním úrazu postiženému a v případě smrtelného pracovního úrazu jeho rodinným příslušníkům. Za M nevede evidenci o pracovních úrazech ve stanoveném rozsahu, ačkoliv k tomu má povinnost podle zvláštního právního předpisu 10. Za N neohlásí pracovní úraz a nezašle záznam o něm stanoveným orgánům a institucím 10. Za O nepřijme opatření proti opakování pracovních úrazů. Za P nevede evidenci fyzických osob, u nichž byla uznána nemoc z povolání. Za Q neplní povinnosti týkající se pracoviště a pracovního prostředí stanovené v zákonu o zajištění dalších podmínek bezpečnosti a ochrany zdraví při práci 58. Za A v nařízení vlády o podrobnějších požadavcích na pracoviště a pracovní prostředí 59. Nařízení vlády o bližších požadavcích na bezpečnost a ochranu zdraví při práci na pracovištích s nebezpečím pádu z výšky nebo do hloubky 59 za a nařízení vlády o bližších požadavcích na zajištění bezpečnosti a ochrany zdraví při práci v prostředí s nebezpečím výbuchu 59 za B. Za R neplní povinnosti při zajištění řádného stavu používaných výrobních a pracovních prostředků a zařízení stanovené v zákonu o zajištění dalších podmínek bezpečnosti a ochrany zdraví při práci 58 za a v nařízení vlády, kterým se stanoví bližší požadavky na bezpečný provoz a používání strojů, technických zařízení, přístrojů a nářadí 59 za C. Za S poruší povinnost týkající se organizace práce a pracovních postupů stanovenou v zákonu o zajištění dalších podmínek bezpečnosti a ochrany zdraví při práci 58 za a nařízení vlády, kterým se stanoví způsob organizace práce a pracovních postupů, které je zaměstnavatel povinen zajistit při práci související s chovem zvířat 60 nařízení vlády, kterým se stanoví způsob organizace práce a pracovních postupů, které je zaměstnavatel povinen zajistit při práci v lese a na pracovištích obdobného charakteru 61 nařízení vlády, kterým se stanoví způsob organizace práce a pracovních postupů, které je zaměstnavatel povinen zajistit při provozování dopravy dopravními prostředky 62 nařízení vlády o bližších minimálních požadavcích na bezpečnost a ochranu zdraví při práci na staveništích 62 za a nařízení vlády, kterým se stanoví odchylná úprava pracovní doby a doby odpočinku zaměstnanců v dopravě 62 za B. Za T nepřizná právo odmítnout výkon práce, o níž lze mít důvodně za to, že bezprostředně a závažným způsobem ohrožuje život nebo zdraví zaměstnanců, popřípadě život nebo zdraví jiných fyzických osob. Za U zaměstná mladistvé zaměstnance pracemi, při nichž jsou vystaveni zvýšenému nebezpečí úrazu nebo při jejichž výkonu by mohli vážně ohrozit bezpečnost a zdraví ostatních zaměstnanců nebo jiných fyzických osob. Za V nepřizná odborovým orgánům právo vykonávat kontrolu nad stavem bezpečnosti a ochrany zdraví při práci v rozsahu stanoveném v paragraf 322 zákoníku práce. Za V nepřizná zaměstnancům právo účasti na řešení otázek souvisejících s bezpečností a ochranou zdraví při práci, ačkoliv k tomu má povinnost podle zvláštního právního předpisu 34. Za X nezajistí na pracovištích dodržování zákazu požívat alkoholické nápoje nebo zneužívat jiné návykové látky. Za Y nedoručí ve stanoveném termínu oznámení o zahájení prací na stavbě splňující požadavky stanovené v paragraf 15 odstavec 1 zákona o zajištění dalších podmínek bezpečnosti a ochrany zdraví při práci nebo neprovede bez zbytečného odkladu jeho aktualizaci. Za Z nesplní některou z povinností zhotovitele podle paragraf 16 zákona o zajištění dalších podmínek bezpečnosti a ochrany zdraví při práci. Za A nesplní některou z povinností koordinátora bezpečnosti a ochrany zdraví při práci na staveništi podle paragraf 10 odstavec 4, paragraf 14 odstavec 5 nebo paragraf 18 zákona o zajištění dalších podmínek bezpečnosti a ochrany zdraví při práci.
Za B nedodržuje opatření k zamezení rizik na pracovištích, stanovená právními předpisy, které upravují povinnosti právnických osob a podnikajících fyzických osob při používání chemických látek nebo látek obsažených ve směsích 75. Za C v rozporu s paragraf 14 zákona o zajištění dalších podmínek bezpečnosti a ochrany zdraví při práci neurčí jednoho nebo více koordinátorů bezpečnosti a ochrany zdraví při práci na staveništi. Za D v rozporu s paragraf 15 odstavec 2 nebo 3 zákona o zajištění dalších podmínek bezpečnosti a ochrany zdraví při práci nezajistí zpracování plánu bezpečnosti a ochrany zdraví při práci na staveništi před zahájením prací nebo nezajistí jeho aktualizaci při realizaci stavby. Za E v rozporu s paragraf 14 zákona o zajištění dalších podmínek bezpečnosti a ochrany zdraví při práci nezajistí součinnost všech zhotovitelů včetně osob podle paragraf 12 zákona o zajištění dalších podmínek bezpečnosti a ochrany zdraví při práci, popřípadě jiné osoby, s koordinátorem bezpečnosti a ochrany zdraví při práci na staveništi při přípravě a realizaci stavby. Za F v rozporu s paragraf 14 zákona o zajištění dalších podmínek bezpečnosti a ochrany zdraví při práci nezajistí podepsání plánu bezpečnosti a ochrany zdraví při práci na staveništi. Za G v rozporu s paragraf 14 zákona o zajištění dalších podmínek bezpečnosti a ochrany zdraví při práci nezajistí, aby byli všichni zhotovitelé včetně osob podle paragraf 12 zákona o zajištění dalších podmínek bezpečnosti a ochrany zdraví při práci, popřípadě jiné osoby, vázáni plněním opatření stanovených koordinátorem bezpečnosti a ochrany zdraví při práci na staveništi. Za druhé za přestupek podle odstavce 1. Za A písmeno, za B, za C, za V, za dvojité V, za X a za A lze uložit pokutu až do výše 300 000 korun. Za B písmeno, za L, za M, za N, za P, za Y a za C až za G lze uložit pokutu až do výše 400 000 korun. Za C písmeno, za A, za J, za K, za Q, za R, za S, za T a za Z lze uložit pokutu až do výše 1 000 000 korun. Za D písmeno, za D, za E, za F, za G, za H, za I, za O, za U a za B lze uložit pokutu až do výše 2 miliony korun. Paragraf 31. Přestupky právnických a podnikajících fyzických osob na úseku zvláštních pracovních podmínek některých zaměstnanců. Za prvé právnická nebo podnikající fyzická osoba se dopustí přestupku na úseku zvláštních pracovních podmínek některých zaměstnanců tím, že za A nepřevede těhotnou zaměstnankyni do konce 9. měsíce po porodu nebo zaměstnankyni, která kojí, na jinou práci, ačkoliv k tomu má povinnost podle zvláštního právního předpisu. Za B poruší postup při vysílání těhotné zaměstnankyně, zaměstnance pečujícího o dítě, zaměstnance, který prokázal, že převážně sám dlouhodobě pečuje o fyzickou osobu, která se podle zvláštního právního předpisu považuje za osobu závislou na pomoci jiné fyzické osoby ve stupni 2, středně těžká závislost, ve stupni 3, těžká závislost, nebo ve stupni 4, úplná závislost na pracovní cestu nebo postup při přeložení stanovený v paragraf 240 zákoníku práce. Za C nevyhoví písemné žádosti zaměstnankyně nebo zaměstnance pečujících o dítě mladší než 15 let, těhotné zaměstnankyně nebo zaměstnance, kteří převážně sami dlouhodobě pečují o fyzickou osobu, která se podle zvláštního právního předpisu považuje za osobu závislou na pomoci jiné fyzické osoby ve stupni 2, středně těžká závislost, ve stupni 3 těžká závislost nebo ve stupni 4 úplná závislost o kratší pracovní dobu podle paragraf 80 zákoníku práce nebo o jinou vhodnou úpravu stanovené týdenní pracovní doby nebo kratší pracovní doby, přestože jí v tom nebrání vážné provozní důvody. Za D písemně neodůvodní zamítnutí žádosti zaměstnance podle paragraf 241 odstavec 2 nebo 3 zákoníku práce. Za E písemně neodůvodní zamítnutí žádosti zaměstnance podle paragraf 241 a zákoníku práce. Za F neposkytne mateřskou dovolenou, otcovskou dovolenou nebo rodičovskou dovolenou nebo ji poskytne v rozporu s paragraf 195 až 198 zákoníku práce. Za G neposkytne přestávky ke kojení nebo je poskytne v rozporu s paragraf 242 zákoníku práce. Za H zaměstná mladistvé zaměstnance, paragraf 350 odstavec 2 zákoníku práce, nepřiměřenými pracemi v rozporu s paragraf 244 až 246 zákoníku práce. Za I nezabezpečí lékařské vyšetření mladistvého zaměstnance v případech stanovených v paragraf 247 zákoníku práce. Za J při zaměstnávání mladistvých zaměstnanců, paragraf 350 odstavec 2 zákoníku práce, se neřídí lékařským posudkem. Za druhé za přestupek podle odstavce 1. Za A písmeno, za C a za J lze uložit pokutu až do výše 300 000 korun. Za B písmeno, za B, za F a za I lze uložit pokutu až do výše 500 000 korun.
Za C písmeno za A, za G a za H lze uložit pokutu až do výše 1 000 000 korun. Za D písmeno za D a za E lze uložit pokutu až do výše 200 000 korun. Paragraf 32. Přestupky právnických a podnikajících fyzických osob na úseku bezpečnosti technických zařízení se zvýšenou mírou ohrožení života a zdraví. Za prvé, právnická nebo podnikající fyzická osoba se dopustí přestupku na úseku bezpečnosti technických zařízení se zvýšenou mírou ohrožení života a zdraví tím, že nezajistí, aby technická zařízení stanovená zvláštním právním předpisem, paragraf 13 4b zákoníku práce. A dále vyhláška číslo 50/1978 sbírky o odborné způsobilosti v elektrotechnice, ve znění vyhlášky číslo 98/1982 sbírky, která představují zvýšenou míru ohrožení života a zdraví, obsluhovaly jen zdravotně způsobilé a zvlášť odborně způsobilé fyzické osoby. Za druhé, za přestupek podle odstavce 1 lze uložit pokutu až do výše 2 000 000 korun. Paragraf 33. Přestupky právnických a podnikajících fyzických osob na úseku bezpečnosti vyhrazených technických zařízení. Za prvé, právnická osoba a podnikající fyzická osoba se dopustí přestupku na úseku bezpečnosti vyhrazených technických zařízení tím, že za A neprovede řádně prohlídku, revizi, montáž, opravy nebo zkoušku v souvislosti s uváděním do provozu nebo provozem vyhrazených technických zařízení. Za B bez oprávnění nebo osvědčení o odborné způsobilosti k činnostem na vyhrazených technických zařízeních vydaného podle zákona o bezpečnosti práce v souvislosti s provozem vyhrazených technických zařízení provede prohlídku, revizi, montáž, opravy, rekonstrukci nebo zkoušku vyhrazeného technického zařízení, pro které je nezbytné být držitelem tohoto oprávnění nebo osvědčení. Za C v rozporu s paragraf 20 odstavec 5 zákona o bezpečnosti práce v souvislosti s provozem vyhrazených technických zařízení nezajistí odstranění zjištěných závad na vyhrazeném technickém zařízení. Za D v rozporu s paragraf 20 odstavec 2 písmeno za D zákona o bezpečnosti práce v souvislosti s provozem vyhrazených technických zařízení nezajistí řádnou obsluhu vyhrazených technických zařízení. Za E jako provozovatel vyhrazeného technického zařízení neohlásí havárii v rozporu s paragraf 22 zákona o bezpečnosti práce v souvislosti s provozem vyhrazených technických zařízení. Za druhé, za přestupek podle odstavce 1. Za A písmeno za C a za D lze uložit pokutu až do výše 1 000 000 korun. Za B písmeno za A, za B a za E lze uložit pokutu až do výše 2 000 000 korun. Paragraf 33a. Přestupky právnických a podnikajících fyzických osob na úseku agenturního zaměstnávání. Za prvé, právnická nebo podnikající fyzická osoba se dopustí přestupku na úseku agenturního zaměstnávání tím, že za A nesplní povinnost podle paragraf 307b zákoníku práce. Za B nezajistí, aby dohoda o dočasném přidělení zaměstnance agentury práce za prvé obsahovala údaje stanovené v paragraf za 308 odstavec 1 písmeno za A až za E, za G a za H zákoníku práce, nebo za druhé byla uzavřena písemně podle paragraf 308 odstavec 2 zákoníku práce. Za C nesplní některou povinnost podle paragraf 309 nebo 309 a zákoníku práce, nebo za D jako uživatel paragraf 14 odstavec 1 písmeno za B zákona číslo 435/2004 sbírky o zaměstnanosti nezajistí, aby dohoda o dočasném přidělení zaměstnance agentury práce obsahovala údaje stanovené v paragraf 208 odstavec 1 písmeno za F zákoníku práce nebo tyto údaje uvede nepravdivě. Za druhé, za přestupek podle odstavce 1 lze uložit pokutu až do výše 1 000 000 korun. Paragraf 34. Přestupek na úseku výkonu umělecké, kulturní, sportovní a reklamní činnosti. Za prvé, právnická nebo podnikající fyzická osoba se dopustí přestupku na úseku výkonu umělecké, kulturní, sportovní a reklamní činnosti tím, že umožní dítěti výkon této činnosti bez povolení nebo podmínky tohoto povolení poruší. Za druhé, za přestupek podle odstavce 1 lze uložit pokutu až do výše 2 000 000 korun. Paragraf 34a. Přestupky právnických a podnikajících fyzických osob na úseku ochrany oznamovatelů. Za prvé, právnická nebo podnikající fyzická osoba se dopustí přestupku tím, že jako povinný subjekt podle zákona o ochraně oznamovatelů za A Evropské unie určí příslušnou osobu podle paragraf 9 odstavec 1 zákona o ochraně oznamovatelů nebo jinou příslušnou osobu podle paragraf 10 odstavec 7 zákona o ochraně oznamovatelů. Za B nezajistí možnost oznamovatele podat oznámení podle paragraf 9 odstavec 2 písmeno za A zákona o ochraně oznamovatelů.
Za C nezajistí uveřejnění stanovených informací způsobem umožňujícím dálkový přístup podle paragraf 9 odstavec 2 písmeno za B zákona o ochraně oznamovatelů. Za D v rozporu s paragraf 9 odstavec 2 písmeno za D zákona o ochraně oznamovatelů nezajistí, aby se s podanými oznámeními mohla seznamovat pouze příslušná osoba nebo aby byl dodržen zákaz poskytnout údaje podle paragraf 20 zákona o ochraně oznamovatelů, nebo za E v rozporu s paragraf 9 odstavec 2 písmeno za F zákona o ochraně oznamovatelů nezajistí, aby byl oznamovatel vyrozuměn o přijetí oznámení podle paragraf 12 odstavec 2 zákona o ochraně oznamovatelů nebo o výsledcích posouzení důvodnosti oznámení podle paragraf 12 odstavec za 3 zákona o ochraně oznamovatelů. Za druhé za přestupek podle odstavce 1 písmeno za C lze uložit pokutu do 400 000 korun. Za třetí za přestupek podle odstavce 1 písmeno za A, za B, za D a za E lze uložit pokutu do 1 000 000 korun. Hlava 3. Společná ustanovení o přestupcích. Paragraf 35. Přestupky podle tohoto zákona v prvním stupni projednává inspektorát, jestliže kontrolu vykonal úřad, projednává přestupky podle tohoto zákona v prvním stupni úřad. Paragraf 36. Úřad nebo inspektorát, aniž řízení o přestupku zahájí, může věc usnesením odložit též v případě, kdy je vzhledem k významu a míře porušení nebo ohrožení chráněného zájmu, který byl činem kontrolované osoby dotčen, způsobu provedení činu, jeho následku, okolnostem, za nichž byl čin spáchán, nebo vzhledem k chování kontrolované osoby po spáchání činu zřejmé, že účelu, jehož by bylo možno dosáhnout řízením o přestupku, bylo dosaženo nebo ji lze dosáhnout jinak. Usnesení o odložení věci se poznamená do spisu, ustanovení zákona upravujícího odpovědnost za přestupky a řízení o nich týkající se vyrozumění o odložení věci se nepoužije. Paragraf 37. Pokuta je příjmem státního rozpočtu. Část 5. Kontrola a správní spolupráce při vysílání zaměstnanců v rámci nadnárodního poskytování služeb. Paragraf 37a. Přístup k informacím a správní spolupráce. Za prvé úřad ve spolupráci s inspektoráty na základě odůvodněné žádosti příslušného cizího orgánu nebo Evropské komise podané na jednotném formuláři postupem podle přímo použitelného předpisu Evropské unie, nařízení Evropského parlamentu a Rady Evropské unie za číslo 1024/2012 ze dne 25. října 2012 o správní spolupráci prostřednictvím systému pro výměnu informací o vnitřním trhu a o zrušení rozhodnutí komise 2008/49/S, nařízení o systému IMI v platném znění, která se týká zaměstnavatele usazeného v České republice bezplatně. Za A poskytne příslušnému orgánu informace za účelem identifikace vyslání a kontroly dodržování právních předpisů upravujících postavení zaměstnanců vyslaných k výkonu práce v rámci nadnárodního poskytování služeb. Za B prošetří skutečnosti související s vysláním zaměstnance. Za C poskytne písemnosti související s vysláním zaměstnance. Za druhé úřad poskytne informace podle odstavce 1 písmeno za A. Za A v odůvodněných naléhavých případech vyžadujících nahlížení do příslušných rejstříků bez zbytečného odkladu, nejvýše však do 2 pracovních dnů. Za B v ostatních případech nejpozději do 25 pracovních dnů od obdržení žádosti. Za třetí nelze-li žádost podle odstavce 1 vyřídit, informuje o tom úřad příslušný cizí orgán. Úřad bez zbytečného odkladu informuje příslušný cizí orgán o skutečnostech souvisejících s vysláním, pokud jsou pochybnosti o dodržování pracovních a mzdových podmínek. Za čtvrté úřad může požádat příslušný cizí orgán o poskytnutí přeshraniční spolupráce v rozsahu podle odstavce 1 písmeno za A, za B a za C, která se týká zaměstnavatele usazeného v jiném členském státě Evropské unie. Informace poskytnuté příslušným cizím orgánem na základě této žádosti může úřad využít pouze za účelem kontroly dodržování právních předpisů upravujících vysílání zaměstnanců k výkonu práce v rámci nadnárodního poskytování služeb. Paragraf 37b. Doručování rozhodnutí o uložení pokuty nebo jiné sankce zaměstnavateli usazenému v jiném členském státě Evropské unie a její vymáhání. Za prvé rozhodnutí o uložení pokuty nebo jiné sankce a s ním související písemnosti doručuje úřad a inspektorát zaměstnavateli usazenému v jiném členském státě Evropské unie, který vysílá zaměstnance k výkonu práce v rámci nadnárodního poskytování služeb na území České republiky. Prostřednictvím provozovatele poštovních služeb nebo prostřednictvím příslušného orgánu státní správy pověřeného k doručování písemností do ciziny.
Pokud se tímto způsobem nepodaří písemnost zaměstnavateli usazenému v jiném členském státě Evropské unie doručit, požádá úřad na jednotném formuláři postupem podle přímo použitelného předpisu Evropské unie, nařízení Evropského parlamentu a Rady Evropské unie za číslo 1024/2012 ze dne 25. října 2012 o správní spolupráci prostřednictvím systému pro výměnu informací o vnitřním trhu a o zrušení rozhodnutí Komise 2008/49/S, nařízení o systému IMI v platném znění, příslušný cizí orgán o doručení písemností podle věty první. Za druhé, pokud zaměstnavatel usazený v jiném členském státě Evropské unie, který vysílá zaměstnance k výkonu práce v rámci nadnárodního poskytování služeb na území České republiky, nesplnil dobrovolně povinnost na základě pravomocného a vykonatelného rozhodnutí o uložení pokuty nebo jiné sankce v České republice v určené lhůtě, požádá úřad na jednotném formuláři postupem podle přímo použitelného předpisu Evropské unie 80 o výkon rozhodnutí příslušný cizí orgán. Přijetím žádosti příslušným cizím orgánem podle věty první zaniká pohledávka České republiky. Za třetí, v případě, že rozhodnutí o uložení pokuty nebo jiné sankce, o jehož výkon úřad požádal podle odstavce 2, bylo napadeno v souladu s právními předpisy České republiky, oznámí úřad tuto skutečnost bezodkladně příslušnému cizímu orgánu. Paragraf 37c. Doručování rozhodnutí o uložení pokuty nebo jiné sankce zaměstnavateli usazenému v České republice a její vymáhání. Za prvé, úřad na základě žádosti příslušného cizího orgánu podané na jednotném formuláři postupem podle přímo použitelného předpisu Evropské unie, nařízení Evropského parlamentu a Rady Evropské unie za číslo 1024/2012 ze dne 25. října 2012 o správní spolupráci prostřednictvím systému pro výměnu informací o vnitřním trhu a o zrušení rozhodnutí Komise 2008/49/S, nařízení o systému IMI v platném znění. Za a doručí zaměstnavateli usazenému v České republice vysílajícímu zaměstnance k výkonu práce v rámci nadnárodního poskytování služeb na území jiného členského státu Evropské unie rozhodnutí o uložení pokuty vydané v jiném členském státě Evropské unie, nebo za b zabezpečí výkon pravomocného a vykonatelného rozhodnutí vydaného v jiném členském státě Evropské unie podle právních předpisů České republiky. Za druhé, úřad bez zbytečného odkladu. Nejpozději však do 1 měsíce od přijetí žádosti podle odstavce 1 doručí zaměstnavateli usazenému v České republice vysílajícímu zaměstnance k výkonu práce v rámci nadnárodního poskytování služeb na území jiného členského státu Evropské unie rozhodnutí o uložení pokuty a doručí podle odstavce 1 písmeno za b obecnému správci daně podle zvláštního právního předpisu žádost o vymáhání pokuty. Za třetí, úřad odmítne žádost podle odstavce 1, pokud žádost obsahuje takové formální nebo obsahové vady, pro něž je třeba ji považovat za zmatečnou, anebo pokud zjevně neodpovídá příslušnému rozhodnutí. Úřad může odmítnout žádost, pokud je zjevné, že vymáhání pokuty či jiné správní sankce by bylo nehospodárné. Za čtvrté, pokuta uložená v jiném členském státě Evropské unie je příjmem státního rozpočtu, který spravuje a vymáhá obecní správce daně podle jiného právního předpisu. Vykonatelné rozhodnutí cizího orgánu přiložené k této žádosti je exekučním titulem. Za páté, úřad informuje bez zbytečného odkladu příslušný cizí orgán o za a úkonech, které byly uskutečněny na základě jeho žádosti podle odstavce 1 a datu doručení rozhodnutí. Za b důvodech odmítnutí žádosti. Za šesté, pokud po přijetí žádosti podle odstavce 1 došlo k napadení rozhodnutí podle právních předpisů jiného členského státu Evropské unie, ve kterém byla pokuta uložena a toto napadení má vliv na vykonatelnost rozhodnutí, je výkon tohoto rozhodnutí v České republice přerušen, dokud v této věci nerozhodne příslušný cizí orgán. Za sedmé, pokuta uložená cizím orgánem v jiné měně, než je česká koruna, se převede na české koruny podle kursů devizového trhu vyhlášených Českou národní bankou pro den uložení pokuty. Část 6. Společná přechodná a závěrečná ustanovení. Společná ustanovení. Paragraf 38. Působnost ministerstva. Ministerstvo za a schvaluje roční program kontrolních akcí paragraf 4 odstavec 1 písmeno za c. Za b koordinuje kontrolní priority, za tím účelem spolupracuje se státním zdravotním dozorem, zákon číslo 258/2000 Sbírky o ochraně veřejného zdraví a o změně některých souvisejících zákonů ve znění pozdějších předpisů. Za c v případech hodných zvláštního zřetele je oprávněno určit rozsah a počet kontrolních akcí v ročním programu těchto akcí paragraf 4 odstavec 1 písmeno za c.
Za D přezkoumává správní rozhodnutí vydaná úřadem v prvním stupni. Za E shromažďuje a projednává podněty příslušných odborových orgánů, organizací zaměstnavatelů týkající se kontroly podle tohoto zákona. Za F je vůči úřadu nadřízeným služebním úřadem v organizačních věcech státní služby a služebních vztazích státních zaměstnanců. Paragraf 39. Průkazy inspektorů. Vzor a provedení průkazu inspektorů podle paragraf 4 odstavec 1 písmeno za F stanoví ministerstvo vyhláškou. Kontrolní činnost. Paragraf 40. Za prvé úřad a inspektoráty jsou při plnění konkrétních úkolů spadajících do jejich působnosti v oblasti umožnění výkonu nelegální práce, zastřeného zprostředkovávání zaměstnání nebo umožnění výkonu zastřeného zprostředkovávání zaměstnání oprávněny od správce daně vyžádat informace nezbytné pro jejich plnění. Správce daně žádosti vyhoví, ledaže by poskytnutím informací mohlo dojít k narušení řádného výkonu správy daní. Za druhé poskytnutí informací podle odstavce 1 není porušením povinnosti mlčenlivosti podle daňového řádu, a to ani v případě, že úřad nebo inspektorát tyto informace poskytne orgánům činným v trestním řízení pro účely trestního řízení v souvislosti s objasněním okolností nasvědčujících tomu, že byl spáchán trestný čin neoprávněného zaměstnávání cizinců. Paragraf 41. Zrušen. Paragraf 42. Zrušen. Paragraf 43. Zrušen. Paragraf 44. Zrušen. Paragraf 45. Pracovištěm kontrolované osoby se pro účely tohoto zákona rozumí místa určená nebo obvyklá pro výkon činnosti kontrolované osoby, včetně jiného místa, než je pracoviště zaměstnavatele, je-li tam vykonávána práce na dálku, paragraf 317 zákoníku práce nebo služba z jiného místa. Paragraf 117 zákona číslo 234/2014 Sbírky o státní službě. Za činnost kontrolované osoby se považuje zajišťování výroby nebo poskytování služeb, jakož i jiná činnost vykonávaná podle zvláštních právních předpisů. Přechodná ustanovení. Paragraf 46. Kontroly a správní řízení zahájené přede dnem nabytí účinnosti tohoto zákona inspektoráty bezpečnosti práce, Českým úřadem bezpečnosti práce, úřady práce nebo ministerstvem se dokončí podle dosavadních právních předpisů v působnosti inspektorátů, pokud kontrolu a správní řízení zahájil inspektorát bezpečnosti práce nebo úřad práce a v působnosti úřadu. Pokud kontrolu a správní řízení zahájil Český úřad bezpečnosti práce nebo ministerstvo. Paragraf 47. Za prvé výkon práv a povinností z pracovněprávních vztahů zaměstnanců v Českém úřadu bezpečnosti práce přechází na úřad, paragraf 251c zákoníku práce. Za druhé výkon práv a povinností z pracovněprávních vztahů zaměstnanců v inspektorátech bezpečnosti práce přechází za A inspektorátu bezpečnosti práce pro hlavní město Prahu na inspektorát pro hlavní město Prahu, paragraf 251c zákoníku práce. Za B inspektorátu bezpečnosti práce pro Středočeský kraj na inspektorát pro Středočeský kraj, paragraf 251c zákoníku práce. Za C inspektorátu bezpečnosti práce pro Jihočeský kraj a Vysočinu na inspektorát pro Jihočeský kraj a kraj Vysočina, paragraf 251c zákoníku práce. Za D inspektorátu bezpečnosti práce pro Plzeňský a Karlovarský kraj na inspektorát pro Plzeňský kraj a Karlovarský kraj, paragraf 251c zákoníku práce. Za E inspektorátu bezpečnosti práce pro Ústecký kraj a Liberecký kraj na inspektorát pro Ústecký kraj a Liberecký kraj, paragraf 251c zákoníku práce. Za F inspektorátu bezpečnosti práce pro Královéhradecký kraj a Pardubický kraj na inspektorát pro Královéhradecký kraj a Pardubický kraj. Paragraf 251c zákoníku práce. Za G inspektorátu bezpečnosti práce pro Jihomoravský kraj a Zlínský kraj na inspektorát pro Jihomoravský kraj a Zlínský kraj, paragraf 251c zákoníku práce. Za H inspektorátu bezpečnosti práce pro Moravskoslezský kraj a Olomoucký kraj na inspektorát pro Moravskoslezský kraj a Olomoucký kraj, paragraf 251c zákoníku práce. Za třetí výkon práv a závazků Českého úřadu bezpečnosti práce přechází na úřad. Výkon práv a závazků inspektorátu bezpečnosti práce přechází na inspektoráty podle odstavce 2. Za čtvrté výkon práv a povinností z pracovněprávních vztahů zaměstnanců v úřadech práce, k jejichž pracovním úkolům patří kontrola nad dodržováním povinností vyplývajících z pracovněprávních předpisů, s výjimkou pracovněprávních předpisů o zaměstnanosti a pracovněprávních předpisů o ochraně zaměstnanců při platební neschopnosti zaměstnavatele.
Přechází dnem za 1. července 2005 z úřadu práce na inspektoráty podle odstavce, za druhé úřad práce dohodne se zaměstnancem v úřadu práce podle věty první, na který inspektorát výkon jeho práv a povinností z pracovněprávních vztahů přejde. Za páté úřad práce na základě dohody podle odstavce 4 provede delimitaci zaměstnanců v úřadech práce podle odstavce 4 věty první na inspektoráty podle odstavce, za druhé takto provedená delimitace je závazná. Za šesté, nedojde-li k dohodě podle odstavce 4 nejpozději do 30. dubna 2005, stanoví počty a pravidla delimitace zaměstnanců v úřadech práce na inspektoráty podle odstavce 2 na návrh ředitele úřadu práce ministerstvo. Paragraf 48. Do doby nabytí úplné účinnosti zákona o státní službě jmenuje a odvolává paragraf 33 odstavec 2 zákoníku práce ZAE generálního inspektora a vedoucího inspektora ministr práce a sociálních věcí, vedoucího inspektora jmenuje a odvolává po projednání s generálním inspektorem. Závěrečná ustanovení. Paragraf 49. Zrušují se Český úřad bezpečnosti práce a inspektoráty bezpečnosti práce. Paragraf 50. Tento zákon nabývá účinnosti dnem za 1. července 2005 s výjimkou ustanovení paragraf 47 odstavec 4 až 6, která nabývají účinnosti dnem jeho vyhlášení. Zaorálek v R. Paroubek v R. Příloha. Označení sídla a působnost oblastních inspektorátů bezpečnosti práce. Za prvé, oblastní inspektorát práce pro hlavní město Prahu se sídlem v Praze vykonává působnost v hlavním městě Praze. Za druhé, oblastní inspektorát práce pro Středočeský kraj se sídlem v Praze vykonává působnost ve Středočeském kraji. Za třetí, oblastní inspektorát práce pro Jihočeský kraj a Vysočinu se sídlem v Českých Budějovicích vykonává působnost v Jihočeském kraji a v kraji Vysočina. Za čtvrté, oblastní inspektorát práce pro Plzeňský kraj a Karlovarský kraj se sídlem v Plzni vykonává působnost v Plzeňském kraji a v Karlovarském kraji. Za páté, oblastní inspektorát práce pro Ústecký kraj a Liberecký kraj se sídlem v Ústí nad Labem vykonává působnost v Ústeckém kraji a v Libereckém kraji. Za šesté, oblastní inspektorát práce pro Královéhradecký kraj a Pardubický kraj se sídlem v Hradci Králové vykonává působnost v Královéhradeckém kraji a v Pardubickém kraji. Za sedmé, oblastní inspektorát práce pro Jihomoravský kraj a Zlínský kraj se sídlem v Brně vykonává působnost v Jihomoravském kraji a Zlínském kraji. Za osmé, oblastní inspektorát práce pro Moravskoslezský kraj a Olomoucký kraj se sídlem v Ostravě vykonává působnost v Moravskoslezském kraji a Olomouckém kraji. Článek LXIF. Zákona číslo 230/2006 sbírky, kterým se mění zákon číslo 89/1995 sbírky o státní statistické službě ve znění pozdějších předpisů a další související zákony. Přechodné ustanovení. Řízení ve věcech, u nichž přešla působnost z územních finančních orgánů na celní úřady, zahájená územními finančními orgány přede dnem nabytí účinnosti tohoto zákona, dokončí orgán, který řízení zahájil. Článek LXV. Zákona číslo 64/2014 sbírky, kterým se mění některé zákony v souvislosti s přijetím kontrolního řádu. Přechodné ustanovení. Správní řízení ve věci uložení pořádkové pokuty pravomocně neskončené přede dnem nabytí účinnosti tohoto zákona se dokončí podle dosavadních právních předpisů.